pardon, omlouvám se za technické problémy, můžu za ně já. Takže ještě jednou udělám takovou malou anketu, kdo z vás používá Rozbuk, nebo jste si ho zkoušeli. Aha. Tak nějaká chyba se stala, dobře, tak a kdo ještě jako nepřešel na pravou víru a používá třeba nějaký kancelářský software, nějaký ty office, ať už jsou to Microsoft nebo Open, tak? Jsou taky nějaký, tak kdo z vás používá LightTech nebo nějaký i PlainTech? To je taky hodně. A kdo používá něco jiného pro psaní dokumentu? Vás Rozbuk používá. Na druhou stranu ta přednáška, protože jsem myslel, že zase většina z vás o tom tolik neví, ale tak to, myslím si, že tak dvě třetiny tady ještě s tím Rozbukem nedělali, jak jsem tak odhadl ty počty. Takže ta přednáška je zaměřená jednak, aby i ty lidi, co s tím Rozbukem ještě nemají zkušenost, pochopili, k čemu to je dobrý, co to je, a ke konci si ukážeme něco možná je trošku zajímavého pro ty z vás, kteří už Rozbuk používají. Jinak ta přednáška bude zhruba tak nějakou asi hodinu a půl, na konci nechám nějaký prostor na dotazy, nicméně pokud byste měli nějaký akutní krátký dotaz, tak se klidně ptejte i během té přednášky, pokud to bude něco věci. Ode mě přišlo, že ten dotaz je nějaký složitý a dlouhý, tak vás ještě tak odkážu nakonec, ale klidně se ptejte v průběhu a pokud položím nějaký dotaz v průběhu přednášky a někdo chytře odpoví, případně někdo pak bude mít na konci dotaz, tak doma se našel ještě tři takovýhle nádherný nálepky do zvuku, takže o ty budeme dneska soutěžit, jo? Aby měli motivaci, ty, co by chtěli třeba odejít se někam občerstvit, protože by je to přestalo bavit. Takže během té přednášky zhruba byste věděli, co vás čeká. Na úvod si něco řekneme k tomu, co je to do zvuku a co přináší třeba oproti jiným systémům pro tvorbu nějakých dokumentů a dokumentace obecně. V druhé části si něco málo povíme o tom do zvuku, abyste věděli, jak v něm ty dokumenty vypadají, jak se zapisují, abyste byli schopni tak nějak rychle pak třeba už ty dokumenty po tady té přednášce vytvářet. V té další části přednášky si ukážeme, jaký dneska existují nástroje pro práci s tím notebookem, protože ono je hezký, kdybych vám tu řekl, že existuje něco, co je úplně nejlepší na světě a máte to z mnoha skvělých důvodů používat, ale kdybyste pak zjistili, že na vašem počítači nemáte žádný program, který vám tu práci s tím nějak usnadní a zpomalí, tak byste to asi těžko začali používat, takže asi největší částí přednášky věnujeme tomu, že si ukážeme v praxi nějaký nástroje, ať už volně dostupný, taky některý komerční, abyste třeba věděli, jaký jsou pro pohodlný zpracování těch dokumentů rozbukových. No a na konci té přednášky uvidíme, jak nám vyjde čas, tak si ukážeme, jak je vlastně upravovat výstup z toho rozbuku, protože to určitě budete chtít ty dokumenty trošku okrášlit oproti tomu standardnímu výstupu rozbukovýmu. A nakonec se ukážeme ještě pár takových pěkných vlastností rozbuku, které se můžou hodit v některých případech. Takže tolik stručně k tomu obsahu. Já občas nějaký slajdy budu přeskakovat, protože vy tady chodíte na předmět, který je věnovaný XML značkovacím jazykům, takže spoustu takových těch původních povídání znáte. A já jsem je v té přednášce nechal těch slajdy, kdyby třeba se pak někdo expost studoval a třeba by ty základy XML neměly. Pro ty, co nevědí, co to je Rozbuk, co to ten Rozbuk je. Rozbuk je v podstatě formát pro tvorbu dokumentace založený na jazycích HTML a dneska je XML, protože on vzniknul už v roce 1991 zhruba, tak dlouhou dobu měl vlastně akorát tu HTML verzi, ale vy vlastně víte, že tedy ty jazyky se
pohledu toho dokumentu, jak vypadá, zas tak příliš neliší, takže od té doby, co začalo existovat XML, tak ten dokument vlastně má dvě ty varianty, tu HTML a XML, které jsou vlastně úplně shodné, používají se v nich stejné značky, akorát ty dokumenty, ty instance se pak liší podle toho, jestli vytváříte ty dokumenty v HTML nebo v XML. Já tady v podstatě už po zbytek té přednášky budu mluvit o tom, o té XML variantě toho dotbooku, protože to je ta varianta, která se ve většině případů používá, protože ten formát HTML, tím, že pro ní není tolik, tolik nástrojů jako pro to XML, tak se postupně přestává používat a vlastně používá se už jenom v pár velkých projektech, které třeba vznikly ještě před příchodem XML a využívá nějaký pokročilejší vlastnosti HTML, které nebyly do XML zahrnutý. Tím, že ten notebook je založený na XML, je to vlastně jenom sada značek, podobně jako máte třeba HTML, VML a nějaký další formáty značkovacích jazyků, tak to dědí všechny ty standardní příjemné vlastnosti XML. Ten notebook je nezávislý na jakýkoliv platformě nebo softwaru, je to jenom formát data, můžete k tomu využívat spoustu aplikací, ať už nějaký open source, který jsou to darmo, nebo třeba nějaký komerční a placený. Takže to je velká výhoda oproti nějakým uzavřeným formátům. Pokud někdo z vás používá takový ty editory typu Word, ať už je to nějaký ten Open Office nebo Microsoft Word, tak oni jsou to sice pěkný softwary, hezky se ovládají, ale zkuste si za 10 let ode dneška uložit někam na nějaký médium, třeba CDčko, to bude číst za 10 let, točit tam nějaký dokument dneska a zkuste si ho za 10 let otevřít v tom textovém editoru, který tehdy bude k dispozici. Ano, tam se někdo hlásí. No, to máte pravdu, ale otázka je, jestli ten Open Office za 10 let tomu bude ještě rozumět. Ale tak jako je tam větší pravděpodobnost než u těch binárních formátů, tak budeme brát tu verzi Open Office, tu starší, ještě ten Star Office. Ten to ještě na XML založený neměl a tam byste s tím pohořeli. Jo. Tam za 10 let pochybuju, že byste si ten dokument nějak rozumně otevřeli, což vám v případě ukládání těch dokumentů do XML nehrozí, protože ten formát je stabilní a v čase se nemění a za 10 let se bude používat určitě, to vám garantuju, a za 20 let to už vám garantovat nebudu, ale myslím si, že se bude používat i za 20 let a asi i za 30 let. Takže nebude problém s tím pracovat. Jinak možná byste mohli nabít mylnýho dojmu, že ten dotbook je nějaká moje osobní úchylka, protože na mém webu a nevím, třetina stránek je o dotbooku, takže ona, že ve společnosti se vždycky najde spousta šílenců, co se upnou na nějakou ideu, produkt nebo technologii a propagují to, takže já nechci, abyste si mysleli, že dotbook je něco takového, abych tím kazil pověst. Ten dotbook není něco, co bych jenom já propagoval, to je samozřejmě pravda, ale je to technologie, kterou používá spoustu dalších lidí a produktů po celém světě. Ať už jsou to třeba nějaký open source projekty, dneska třeba dokumentace, asi většina z vás zná skriptovací jazyk webový PHP, tak k němu kompletní dokumentace je právě psaná v dotbooku, že je asi 3000 stran to má po vytištění. Že jo, tady na Masarykové univerzitě jste pověstní tím, že máte rádi Unixové systémy, takže dokumentace k Linuxu, že jo, dneska už 60% je převedená do dotbooku. I jiný systémy Unixové používají dotbook pro vlastně dokumentaci třeba PDF. Používají to i komerční firmy, třeba Sanové používají dotbook pro svoji dokumentaci. Takže není to jenom nějaká okrajová věc, je to skutečně věc, která se masově měřítku používá. Proč vlastně ten dotbook je tak populární a v poslední době čím dál tím populárnější oproti nějakým třeba jiným řešením, který můžete použít pro tvorbu dokumentace? Rozhodně ten dotbook není jediný řešení. Asi největší výhoda toho dotbooku spočívá v tom, že tím, že vy ty dokumenty zapíšete v XML a nějak v tom XML dokumentu nepopisujete, jak ten dokument má vypadat. Že když máte dokument v nějakém textovém editoru, tak když tam máte nadpis, tak sice tam je přesazený občas nějaký styl, ale v zásadě ten textový editor si pamatuje, že to je něco, co má být velkým písmem a že se třeba předtím má zalomit stránka a má to být ještě tučně. Když to v tom XML a v tom dotbooku vy tam máte nějakým elementem označený, že třeba celý nějaký blok dokumentu je kapitola a že nějaký kus textu se má chápat jako nadpis. Když máte ty dokumenty a ty informace v nich označení takhle semanticky, tak můžete pak udělat to, že tady si jaksi
vizuálně nebo prezentačně neutrální podoby, to automaticky konvertujete do dalších formátů. Sami jste se to určitě zkoušeli v rámci toho předmětu na cvičení, že jo, učili jste se XSLT, počítám, takže víte, jak to pak technicky je realizovaný. A velká výhoda Dotzbooku je v tom, že vlastně je schopnej ten dokument primární, který vy si jednou připravíte, konvertovat do mnoha dalších formátů. Což je věc, která je dneska nesmírně potřeba, protože vy, když píšete dokumentace k nějakému programu, tak jednak ji chcete mít vytěšenou, protože jsou uživatelé, kteří ještě pořád lpějí na té papírové dokumentaci. Takže papírovou knížku si vezmete do vlaku, do tramvaje, do vany, můžete si tím podložit něco třeba skříň doma, že to se hodí tištěný materiály. A na druhou stranu, spousta lidí jde s dobou, že a papírová knížka není moderní, se musí ukazovat jako někde ve veřejné dopravě, musí mít nějaký ten kapesní digitální asistent a tam se to potřebuje nějaký elektronický produkt, dokumentace, že aby se mohli číst. Potom ty firmy nebo i ty open source projekty, že tu dokumentaci by měly mít na webu, protože co když dneska něco nevíte a nefunguje vám to, jak ten problém řešíte, tak když jste na koleji, zeptáte se spolupracujícího, když ho tam nemáte, tak se zeptáte Google, že ta dokumentace nebude na webu, aby ji ten Google zaindexoval, tak jak kdyby dneska nebyla. Takže vy potřebujete tu dokumentaci mít i takhle na webu v podobě těch tomhle stránek. A samozřejmě by bylo pěkný, když nějakou aplikaci vytváříte, tak aby tam ta nápověda byla i přímo v nějakém tom systému nápovědy, který používá daný systém. Ve Windows třeba v nějakém tom HTML helpu, na Unixu, že jo, tak ty systémy jsou různý, že jo, historicky třeba ty starší manuální stránky a infostránky. A vlastně chcete, aby všechny tady ty vlastně jenom výstupní formáty, které se neliší tu informací, co v tom je, nebo jenom drobně, liší se jenom tím, jak je to uložený, jaký je ten formát, tak aby se generovaly z té jedné předlohy. Takže tady to je pomocí toho dotazníku možný dosáhnout velmi jednoduše. A vlastně, co byste ještě chtěli, tady to ještě pořád můžete dělat test Dotzbooku, že vy si můžete dokumentaci napsat ve Wordu, z toho ji vytisknete. Že ten Word to umí převíst do HTML, no, tak to je z toho nějaký šílený HTML, ale když to budete chvilku ručně editovat, tak z toho uděláte i slušnou druhou stránku, že když tam dvě třetiny toho značkování umažete, a pak to můžete zase vyšít v nějakém třeba kompilátoru nápovědy, z toho udělá ten help, jako to je úžasný, ale bohužel dneska sami tady vás na to na té škole určitě, tak ten software se vyvíjí až moc rychle. No, tak je otázka, jestli to je dobře, o tom tady se dneska bavit nebudeme, ale pravda je taková, že ten software se na můj poměr vyvíjí moc rychle, jsou pořád nový a nový verze. Takže čím dál tím větší problém, aby ta dokumentace jaksi byla synchronizovaná s tím, co ten produkt umí, což je nesmírně důležitý, aby ten uživatel to využíval a fungovalo to. Takže pokud vy vůbec stihnete napsat ten samotný obsah dokumentace, tak aby odpovídal tomu produktu nějakému softwarovému, už rozhodně nemáte nějaký čas k dobru, abyste nějak ručně se babrali s tím, že to budete převádět mezi těma různýma formátama. Tady to už musí probíhat automaticky. Když tu dokumentaci máte v jedné podobě, taky se proto dost často, když elektronicky publikujete obecně na základě XML, nemusíte být jenom dokument, tak se tomu řešení říká single source, že máte prostě v jedné podobě ty zdrojové informace a automaticky zcela je můžete konvertovat do těch dalších formátů. Takže to je nesmírně rychlý a je to vlastně jedno z mála řešení, který dnešní rychlý době vám umožňuje tu dokumentaci být vlastně stále aktuální, že s ním máte méně práce. No, tak co je to XML, tak to asi tady můžu přeskočit, že to je nějaký značkovací jazyk. To asi tady všichni víte. Jak se dokumenty XML formátují, tak to vás tady kolegové taky asi naučili, že musíte mít k tomu dokumentu nějaký styl, který popisuje, jak ty jednotlivé části toho dokumentu se mají sformátovat, jak mají vypadat a pak nějakým programem ten styl necháte aplikovat na ten dokument a vypadne vám z toho nějaký ten formátovaný, jak už je to tuto malou stránka, nebo třeba PDF-ko. Jenom bych se u toho zastavil, to je dobrý si připomenout několikrát za semestr. Velká výhoda tady toho přístupu, kdy tu informace o tom, jak to má vypadat, máte bokem, je vlastně v tom, že vy těch stylů k tomu jednomu dokumentu můžete mít několik. No a tím je právě umožněný to, že jeden XML dokument konvertujete do těch formátů. Na druhou stranu zase můžete spoustu těch XML dokumentů, pokud vyhovují stejnému schématu, že mají stejné značky uvnitř, konvertovat jedním stylem a tím pádem dosáhnout konzistentní výsledky. No, viděl jsem spoustu firm, které dělali tři různé produkty a dokumentace ke každému produktu byla úplně jinak formátovaná. Vypadalo to dost neprofesionálně, že to každý z těch vývojářů té aplikace se to smluvil v nějakém tom Wordu, každý měl ty vlastní styly. A bylo to takový nejednotný, že to nevypadá profesionálně. A pokud v tom XML dokumentu si ani nemůžete ovlivnit, tak to bude vypadat, protože ten formát na to nemá.
běžní uživatelé ruší omezovat. To je špatně. No, v podstatě pro formátování těch XML dokumentů obecně a pamatuje pro Facebook, kde využívat vlastně tři ty stylové jazyky. To bude jenom takový opakování, asi to všichni znáte. Jo, nejjednodušší jazyk jsou kaskádový styly. Ty kaskádový styly v podstatě nejde rozumně použít pro profesionální formátování XML dokumentů, protože ten kaskádový styl neumí ten dokument transformovat tím zobrazením. No, neumí vygenerovat obsah, který chtí takovýhle věci. Takže to se v podstatě zvlášť s tím Facebookem, který má poměrně komplexní struktury a chcete tam generovat právě takové struktury jako obsahy, křížové odkazy, tak ty kaskádové styly v podstatě jsou nepoužitelné. Takže ty stylové jazyky, které se používají, jsou dva. Jazyk, který určitě znáte, je jazyk XSL, který má dvě části. Jednak tu transformační XSLT a pak má ještě tu druhou jakoby semantickou část, která definuje, z jakých nějakých abstraktních objektů můžete popsat, jak vypadá všechny dokumenty, formátovací objekty. Tak to je ta technologie, která dneska má světlou budoucnost a používá se pro formátování XSL dokumentů. Pokud budete používat ten dozvuk, tak se ještě můžete setkat se staršíma stylama. Tady tím šíleným jazykem, kde jste se stavil, vám dám dobrou radu, kdybyste to chtěli někdy číst, tak se pište diesel, jo, to nevyslovit, jo, tam už teď se nemáte takový velmi velký počet. Tak tady to je vlastně historický předchůdce toho jazyka XSL, který v podstatě umí to též, ale neujal se z jednoho prostého důvodu, z jazykové důvodu, že on ten jazyk diesel je založený na Lispu, že Microsoftu se prostě nelíbily ty spousty těch kulatých závodek. Viděli, že jejich vývojáři se to nikdy nenaučí, takže se vymyslelo XSL, tak to samozřejmě musíte brát trošku do slova, ale to je jenom taková informace na slavu. No, tak zdá se, že mě to odpojilo tady od počítačový sítě, takže na další slide se nepodíváme. Já se tady omlouvám za druhý technický problém, ale uděláme to jinak. Já ty slide budu promítat z lokálního disku a tam už to nebudu. Tak v podstatě Docsbook, to by bylo dobré si ujasnit, protože spousta lidí má pocit, že ten Docsbook musí být nějaký program, nějaká aplikace, která umí vytvářet tu dokumentaci. Tak tak to není. Striktně za to Docsbook vlastně není nic jiného než DTDčko. Definice, kde máte vyjmenovaný, jaký elementy v tom Docsbooku bude používat, co můžou obsahovat uvnitř, jaký u nich mohou být atributy. A tím je vlastně normativně definovaný ten formát toho Docsbooku s tím, že bokem je k tomu vlastně napsaná dokumentace, kde je napsaný, co ty elementy znamenají, jak se mají používat. No, samozřejmě to DTDčko samo o sobě by nebylo zase tak moc užitečný, to by umožnilo maximálně nějakou výměnu dokumentace mezi různýma stranama. To byl ostatně ten důvod, proč ten Docsbook vzniknul na začátku 90. let. On vzniknul vlastně, aby si mohly firmy, které vyvíjely Linuxové systémy tehdy, aby si mohly vlastně vyměňovat dokumentaci. Protože když měli různý kernely, ty Linuxové systémy, tak ta sada nástrojů okolo, tak ta byla vlastně všude stejná nebo téměř stejná, takže dokumentace se chtěli vyměňovat. No, s tím, že postupně se ten Docsbook vyvinul spíš do formátu, ve kterém se ta dokumentace primárně zapisuje. Takže k tomu Docsbooku, kromě toho, což je asi největší výhoda, existují hotové právě už ty styly, jak XSL, tak Diesel, který umějí vzít ten Docsbookový dokument, XML a přivít to do mnoha různých výstupních formátů, ať jsou to webové stránky nebo třeba PDF, to si ukážeme. Takže v podstatě ten Docsbook sám o sobě je jenom ten formát dat, když se tím většinou chápe, že to je ten formát dat v podobě toho DTDčka, plus ty styly, které umožňují formátování těch dokumentů, plus nějaký nástroje, které vlastně umožňují ty styly spouštět. Že musíte mít třeba nějaký XSLT procesor, který umí na ten XML dokument aplikovat tu transformaci. To ale rozhodně nejde podplně Docsbook chápat jako nějaký program, jako a tak to asi nebude váš případ. No, výhoda tady toho přístupu je v tom, že vlastně můžete použít třeba editor jeden k tomu nějaký ty formátovací nástroje od někoho úplně jiného. Má to samozřejmě i nevýhodu tím, že když máte vždycky to řešení, tak ta skládání svým komponent, tak je vždycky trošku víc práce to poskládat, tak aby to spolu nějak rozumně fungovalo, ale tady ty cesty už jsou prošlo.
překvapený, takže s tím problém není a naopak spíš máte ty výhody v tom, že můžete využívat ty nástroje, který vám se zrovna hodí pro ty vaše účely. Takže tolik stručně na ten úvod. No a teď se podíváme na to, jak vlastně vypadá ten dozvuk, jak v tom vypadají nějaký dokumenty, abyste získali představu. Na tom dozvuku, co pro spoustu uživatelů je do začátku taková věc, která je může odradit, je to, že ten dozvuk má dneska už 408 elementů, jo. Ten slide je trošku zastaralej, což jako vás může vyděsit, že jo, tak sakra teď. Budu se muset naučit na stůmění 408 elementů, bude mě z toho někdo zkoušet, že jo, tak naštěstí jako to nepoužívají medici, že jo, který musí umět na stůmění všechny svaly, tak když chcete používat dozvuku, tak nemusíte určitě na stůmění umět všechny 408 elementů. Tím, že ten dozvuk byl vytvořený tak, aby pokryl potřeby všech uživatelů, od těch, kteří si v tom píšou nějakou dokumentaci k semestrální práci, přes ty, kteří píšou, já nevím, referenční dokumentaci k nějakým C-čkovým knihovnám, přes ty uživatelé, kteří v tom píšou nějaké instalační příručky, a přes mnoho dalších skupin uživatelů, tak tam těch elementů je samozřejmě hodně. Ale v praxi zjistíte, že když vy vytváříte nějaký dozvukový dokument, tak tam pak v praxi používáte nějakých 20-30 elementů. Takže se nezaletněte tady toho velkého počtu těch elementů. Nesnažte se ten dozvuk učit, takže si vezmete k němu tu referenční příručku, kde je abecedně těch 408 elementů sečtených a začnete si ji číst od začátku do konce. Jo. Takhle ten dozvuk si k němu asi tu cestu najdete. Ono je spíš lepší někde si na internetu stáhnout nějaký tutoriál, kde má jednoduché dokumenty ukázané, my si to teď ukážeme. A tam se těch 20-30 elementů, který většinou potřebujete a většinou vám plně stačí, naučíte. A na těch zbylejch 378 elementů můžete v podstatě zapomenout. Jiný uživatel než jste vy a vy se s tím nemusíte trápit. No, to existuje, ale teda já to osobně nepoužívám, protože to je jako tady, já to pro ostatní přesně, kteří nevědí, o co jde, protože ten notebook byl takhle hodně složitý, tak se vytvořila taková podmnožina z něj, kde těch elementů je asi jenom 100. No, aby tam se snížila ta vstupní bariéra, já si osobně myslím, že to není moc, nebo mně se ten přístup zase tak moc nelíbí, protože já vždycky, když jsem ten Simplified dozvuk chtěl použít, tak ten element, co jsem zrovna já potřeboval, tak tam zrovna nebyl zasazený, no, podmnožiny, takže. Ale jako existuje to a pokud to chcete používat, je ta možnost, to je to v podstatě podmnožina toho velkého DTDčka dozvuku. No, tady máme jednoduchý dozvukový dokument, takže jenom si ukážeme, co to znamená. Tím, že to je XML dokument, tak na začátku musíte mít deklaraci XML, kde máte určitě nějakou verzi XML, používáte a taky to je kódování. Pak ty další řešávky, to asi taky víte, co to znamená, to je vlastně odkaz na to DTDčko do zvuku. Není to samozřejmě nutný používat, ale je to velmi hodný používat, protože ten dokument se pak můžete zvolidovat, protože víte, že skutečně ten váš dokument je do zvuku. Když pak máte nějaký chytrý editor, tak on pozná, aha, je to XML dokument do zvuku, bude vám třeba doplňovat elementy. A pak ten dozvukový dokument se skládá z nějakých elementů, typicky v tom dozvuku děláte nejčastěji nějaké třeba knížky, takže typicky je to obalený nějakým elementem hůl. Teď každá taková struktura, jako kniha, může mít titulek, takže je tam takhle element title a knížku třeba můžete mít na kapitole, takže je tam takhle element chapter, který vlastně slouží jako kontejner, vždycky vám obalí všechno, co patří do té jedné kapitoly a tak třeba každá kapitola má nějaký nadpis a může mít nějaký odstavce. Takže neřekl bych, že ten notebook je nějak složitý, že určitě všichni z vás si třeba zkoušeli psát nějakou stránku HTML, tak v tom notebooku je to vlastně úplně stejný, akorát ty elementy se trošku jinak jmenujou a na rozdíl toho HTML ten dokument má pak nějakou strukturu. Možná třeba říkáte, co všechno patří do jedné kapitoly, není to jako HTML, kde máte nějaký nadpisy, který tam v podstatě můžete rozkrousit po tom dokumentu, jak chcete a jako nemusíte držet nějakou strukturu. Tady ještě možná jedna zajímavá věc, všimněte si, že tady je takhle použitý atribut lang, který má hodnotu CS. To je poměrně důležitý, tím vlastně vyříkáte, v jakém jazyku ten dokument máte zapsaný a to pak využívají ty nástroje, které ty dozvukové dokumenty zpracovávají, protože pokud v tom dokumentu se generují nějaké věci, které jsou závislé na aktuálním jazyku, třeba nějaký automaticky generovaný text, že když máte před obsahem napsáno obsah nebo před tabulkou tabulka a její číslo, tak tady ty texty vlastně v každém jazyce jsou jiný a právě podle tady toho jazykového kódu se automaticky doplní v tom jazyce, pro který to píšete. Takže dozvukový dokument je
Já teď jenom nechci sloužit jako úplně referenční příručka, takže nebudem probírat všech 408 elementů, ale ukážeme se nějakých těch pár základních, aby třeba jste pak nemuseli to sami studovat a vůbec se rychle do psaní těch dokumentů pustit. Ještě než se ukážeme ty jednotlivé elementy, tak obecně, jaká je filozofie psaní těch dokumentů do zvuku. V tom do zvuku v podstatě ten hlavní dokument může být buď knížka nebo článek. To jsou takové dvě nejpoužívanější struktury. S tím, že pokud byste vytvářeli opravdu nějakou mega dokumentaci, tak ty knihy jde vlastně se skupit ještě do nějaký sady knih. S tím, že pak vlastně tu jednotlivou knihu můžete členit na kapitoly, přílohy, seznam literatury, nějakou předluhu, takovýhle vlastně další komponenty. A pak ty jednotlivé kapitoly, respektive třeba i ty články, můžete členit vlastně do libovolné úrovně na nějaký sekce, nebo podkapitoly vlastně dá se říct. Takže ten dokument do zvuku může být hodně strukturovaný a prostě každý si ho nastrukturuje tak, jak jemu vyhovuje. Že pokud jste tady měli nějaký předmět, tak se mají psát nějaký dokumenty a dokumentace, tak tam vám určitě řekli, že je sice hezký, že můžete mít jako šestiúrovňový nadpisy, ale že to zase už jako je trošku moc, že ten dokument má být nějaký 3-4 úrovně, takže není vždycky nutný využít, tak si to, co vám ta technologie nabízí, ale držet se nějaký rozumný mezi, aby to ten člověk ještě zvládnul. Jinak v podstatě ten notebook, když vynecháme ty elementy, které definují tu základní strukturu, který ten dokument člení na nějaký ty kapitoly a podkapitoly, tak pak uvnitř toho dokumentu v zásadě jako ve většině těch značkovacích jazyků se používají dva druhy elementů, blokový a inline. Že? Ty blokový vytvářejí vlastně podstatce textu, případně takovýhle větší struktury, jako jsou nějaký obrázky a seznamy, a pak nějaký ty inline elementy umožňují uvnitř těch odstavců přiřadit nějakou semantiku těm kusům textu, že třeba něco je odkaz, něco, já nevím, jméno souboru, něco je jméno funkce. Takže jaký jsou ty blokové elementy v tom dozvuku? Tak takový běžný, který znáte, že odstavce, každý dokumentu, seznamy, ať už číslovaný, nečíslovaný, nějaký definiční, to taky se v dokumentech běžně používá. Pak jsou tam blokové elementy, které jsou třeba typické pro dokumentaci počítačovou, že tam můžete dát nějakou poznámku, nějaké varování. Pak jsou tam další elementy, kterými tam můžete vkládat třeba výpisy programů, sejmutý obrazovky, což už je věc hodně specifická třeba pro dokumentování nějakého softwaru. Jsou tam pak zase i poměrně obecní elementy pro vkládání třeba tabulek, obrázků, matematických rovnic, nějakých technologických postupů, otázek a odpovědí. Takže těch elementů je opravdu hodně. Teď nějaký ty nejpoužívanější si ukážeme. Trošku to budu porovnávat asi k jazyku HTML, který všichni znáte, abyste třeba věděli, jaké jsou tam ty drobné odlišnosti. Takže základní věc, kterou v tom dozvuku asi budete vytvářet, když jakýkoliv text strukturujete, tak jsou to odstavce. Ty odstavce v tom dozvuku, je jich několik druhů. Takový ty dva nejpoužívanější jsou ty elementy para a sympara. Tady ty odstavce se liší tím, že uvnitř toho elementu para můžete vkládat dovnitř odstavce další blokové elementy, třeba seznamy. To sympara vám to neumožňuje, protože záleží na vás, co budete používat. Já třeba vždycky používám para, stejně do toho nikdy ty blokové elementy nevkládám, i když toto DTRčko umožňuje. Co je důležitý, na rozdíl třeba od HTML musíte mít jakýkoliv text uvnitř odstavce. To není možný jako HTML, tam třeba ten text troubusit, aniž by byl obalený nějakým odstavcem. No, v podstatě vždycky to musí být uvnitř nějakého odstavce. Takže to je taková poměrně velká odlišnost, která občas s těm lidem třeba nedojde a pak se diví, že ty dokumenty se zpracovávají nějak. Další struktura obvyklá v dokumentech jsou seznamy. Ty seznamy vlastně úplně stejně jako v HTML jsou takových těch dvou základních typů. Číslovaný a nečíslovaný. Zapisuje se to vlastně velmi podobně jako v HTML, akorát ty elementy se jinak jmenují. No. Takže místo nějakého elementu UL máte itemized list a místo elementu LI máte list item. No, obecně tím, že ten dokument vzniknul jako formát určený primárně pro výměnu dokumentů, tak třeba vám bude připadat to značkování trošku upovídanější než u toho HTML. Že toho HTML, když bylo navrhovaný, tak tam jeden z požadavků byl hlavně pak pozdější, aby to bylo co nejkompaktnější, ta syntaxe, že to třeba i pohodlně psát v ruce. Tak ten notebook je takový hodně výřečný, což spoustě lidí může připadat jako nevýhoda. Já bych na
to řekl jednu jednoduchou věc, protože ty elementy mají dlouhý názvy, tak to je věc použití správného editoru, který vás od toho zcela odstíní toho, abyste museli prostě se natrénovat psát rychle všema deseti na klávesnici. No, já to neumím všema deseti, já už píšu všechno 6 nebo 7 let a těch dokumentů hledám poměrně asi víc než jako průměrný člověk, takže myslím si, že jako to není ta bariéra, jo, a dílka názvy těch elementů. Co je ještě důležitý u těch seznamů, zase v položce seznamu, což tam dotknutí musíte tady takhle ten element list item, ta jednotlivá položka, nemůžete napsat text rovnou, musí být zase obalený nějakým tím para, jo, nebo tam musí být vložený nějaký jiný blokový element. To je taky taková častá chyba, když se s tím lidi začnou hrát, tak po vzoru HTML, kde do seznamu můžete už rovnou psát text, tak tady je tam potřeba dát nějaký ten blokový element, třeba ten odstavec. Takže to jsou ty seznamy. No a určitě jste pouštěl validaci při zpracování toho dokumentu. Tak když tak pak třeba potřeba si zpustavte, jestli ten dokument někde máte dostupný, můžu se na to podívat, ale jako to podle mě není možný, jo, ale nejsem zvyklý říkat, že něco není možný, že to se pak člověk akorát jako naběhne, ale to tam někde byla nějaká chyba, že ta validace neproběhla, nebo tam byl nějaký jiný problém. Toto DPDčko nepřipouští, jo. Tam se vkládal text do položky seznamu bez toho odstavce. No, potom další druh těch blokových elementů jsou formální objekty. Formální se jim říká z jednoho prostě důvodu, že oni musí mít nějaký titulek. Takže ty formální objekty jsou třeba tabulky, které mají nadpis, obrázky, že s nějakým tím nadpisem nebo popisem. To jsou tady ty formální objekty. Tady máme rovnou ukázanou tabulku, takže vidíte i, jaký značkování používá ten rozbuch pro tabulky. Je to hodně podobný tomu, co používá HTML, ale ty elementy se jmenují jinak. On to není jako naschvál, jo, ale tabulky v tom rozbuchu byly dřív než HTML, takže se to jmenuje jinak a spíš je to chyba HTML, že použili nějaký vlastní značkování, než aby použili vlastně nějaký produktový standard. Takže ty tabulky v rozbuchu, který se musí obolet taky tím elementem table, a teď do toho tady to dáte na všechny tabulky, no, tady to obecně vždycky na všechny čehokoliv rozbuchu, a pak ta celá tabulka je obvykle elementu té grupa, tak už je to stejný jako HTML, můžete tam nějakým elementem obolet záhlaví, tady nějaký tělo stránky a jednotlivý šátky se obolují takhle elementem row, nebo což máte HTML TR, table row, a ty jednotlivý dvíky se dělají takhle pomocí toho elementu entry. Protože si pořád nějaký uživatelé stěžovali, že tady ten model tabulek, když je to v podstatě průmyslový standard a všechny jiný značkovací jazyky, kromě HTML, který potřebují vkládat tabulky, používají tady to, jmenuje se to Coase, tohle jmenuje model tabulek. Tak protože si pořád nějaký uživatelé stěžovali tím, že teď to HTML je takový populární, že ty elementy se jmenují jinak, tak v poslední verze do zvuku obsahuje dva modely tabulek, ale buď ty tabulky můžete zapisovat takhle, anebo je můžete zapisovat pomocí těch HTML značek, jo, pokud tady to vám přijde z nějakého důvodu zcela neakceptovatelný. Takže tyhle tabulky. Na chvilku se zastavíme u obrázků. Ty obrázky, to je zajímavý problém, tím, že vlastně ten rozbuch je navržený tak, abyste ten primární dokument konvertovali do několika výstupních formátů, třeba do webu a do tištěné podoby, tak tam musíte řešit ten problém, že tady ty formáty občas potřebují ty obrázky v jiný zdrojový podobě. Když budete mít nějaký třeba schéma, nějaký diagram, třeba UML diagram, že už jsme tady takhle informatici, tak na webovou stránku dneska, protože prohlížeče nepodporují masově nějaký vektorový formát, tak ho z toho UML diagramu budete muset udělat nějakou bitmapu, že jo, která když se hodně zvětší nebo vytiskne, tak ho bude zubatá, ale všem se na té webové stránce zobrazí. Ale pokud budete třeba generovat PDF, který se má tisknout, tak samozřejmě budete chtít, aby tam ten UML diagram byl jako nějaký vektorový obrázek, kde ty čáry prostě budou psaný vlastně analyticky a při tom tisku budou krásně hladký a podle toho, jaký to výstupní zařízení má rozlišení. Takže aby tady ten dokument vyřešil, tak on vlastně umožňuje to, každému obrázku vy tam můžete vložit několik variant. Většinou se vkládají ty varianty dvě, bitmapová a vektorová. A pak při konverzi toho dozvuku do toho nějakého daného výstupního formátu se použije ten grafický formát, který je nejvhodnější. Jo? To znamená pro web třeba nějaký PNG nebo GIF nebo JPEG. A při konverzi do těch tištěných formátů se použije nějaká ta vektorová podoba, třeba SVG nebo EPS, to nějaký vektorový formát. Takže ty obrázky, jenom aby jsme si to tak trošku přiblížili na tom příkladu, protože když ten obrázek
obrázek chcete mít popisem, tak se tam použije také ten element figure, jakože to je obrázek, který má nějaký ten nadpis nebo popis. A do toho elementu media object se vlastně vkládá několik těch alternativ toho obrázku. Každý ten obrázek je takhle obalený tím elementem image object a v tom elementu image data máte odkaz na ty samotné grafické data. Takže vidíte, že my máme nejdřív odkaz na vektorový obrázek ve formátu SVG a pak máme druhý odkaz na nějaký bitmapový obrázek, tím, že tam jde ještě používat mnoho atributů, do které neuvádím, a třeba určení zarovnání, šířky toho obrázku a tak dál. Já jsem na začátku říkal, že ten Google idea je taková, že se tam nepíšou nějaký informace o tom, jak to má vypadat. Jo. Tak tady třeba ty obrázky, to je jeden z mála elementů, kde se nějaký ty prezentační informace tam vkládají. Nebo třeba, jestli ten obrázek má zvětšovat nebo zarovnávat, protože to málo kdy jde pro celý dokument popsat nějak prostě obecně. A občas máte v jednom dokumentu třeba jeden velký obrázek, který musíte nějak zrotovat nebo zmenšit, tak aby ten autor měl možnost tam takhle v ty výjimeční případy nějak ošetřit, tak tam tady ty atributy jsou. A ty styly pak vyberou správně z těch obrázků. S tím, že tam můžete jako alternativy obrázku vkládat třeba i textový data, a pak při té konverzi se tam třeba to použije jako alternativní popis, nebo třeba se z toho vygeneruje malá webová stránka, kde je popsaný, co na tom obrázku je. Je třeba dobrý pro zrakově postižený uživatelé, který skutečně, když jsou slepí, tak se ten obrázek neprovní. Můžou se nechat nějakým hlasovým syntetizátorem třeba přečíst popis toho, co na tom obrázku je. Takže tady v tom pohledu ten notebook je celkem vstřícný, že vy tam ty textové popisy, pokud chcete, můžete uložit a ty styly jsou schopný do toho výstupního formátu uložit. Tak. Dobrá dokumentace se pozná podle toho, že tam máte poměrně hodně křížových odkazů, protože když něco popisujete v té dokumentaci, co souvisí s něčím jiným, že jo, tak je tam na to rovnou křížový odkaz, abyste v nějaký hypertextový podobě na to mohli kliknout a přijít na jiný místo toho dokumentu, anebo v té tištění podobě je tam třeba číslo stránky, na který si můžete dočíst něco podrobnějšího. Takže ty křížové odkazy u z dokumentu se v dokumentu dělají pomocí dvou základních elementů. Je tam element XREF a link. Ty elementy se liší tím, jestli ten text křížového odkazu se generuje automaticky, a nebo jestli vy ho tam vkládáte ručně. Když se podíváte, třeba tady ten odkaz XREF, my tam vlastně je to prázdný element, jo, vidíte, že je tady hned ukončený, a jenom k nějakým atributu link, end tam má odkaz na nějaký objekt. No, ty odkazy se tady dělají pomocí vlastně mechanismu standardního XML, že můžete k nějakým elementům přidat atribut, který má datový typ, vlastně identifikátor, ten typ ID. Když se vrátíme na ten předchozí slide, tak to byl právě příklad třeba toho obrázku. Uvidíte, že tady je takhle atribut, který se jmenuje ID a je v něm nějaká hodnota. A vlastně na jakýkoliv element v notebooku jde ten identifikátor přiřadit typicky třeba na obrázky, na kapitoly, nebo na ty objekty, na které chcete vytvářet ten odkaz. No a potom tu hodnotu toho atributu ID jde použít v tom atributu linken, kam vlastně píšete cíl toho odkazu, že ho, kam on ukazuje. Ten element XREF funguje tak, typicky při zpracování, že se nahradí nějakým automaticky generovaným textem křížovýho odkazu. Takže v našem případě by se tam třeba takhle vygeneroval číslo obrázku a do nějakých úvozovek třeba název toho obrázku. No, jaký přesně to má tvar, jestli to je číslovaný, není to číslovaný, jestli je tam třeba ten název, to samozřejmě jde modifikovat na úrovni těch stylů, který převádí ten XML dokument do toho výstupu, protože když se podíváte, ty instance dokumentu tady nikde není poznamenaný, že tam třeba má být vidět číslo obrázku jako název. No, to kompletně řídí ty styly. A můžete se to upravovat. Kdybyste nechtěli tam automaticky generovat ten křížový odkaz, ten jeho text, tak použijete ten element link, který funguje tak, že zase v atributu linkem dáte identifikaci toho cílu odkazu a tady máte text, který slouží jako nějaká ta aktivní oblast odkazu. Takže v tom dokumentu se pak z toho udělá i ten textový odkaz, který vede na to správné místo, ale nějak to automaticky negeneruje text. Jo, tady to je velmi výhodný, protože pak ty styly, které třeba generují PDF a ty styly, které generují HTML, tak vždycky vám vygenerují funkční odkazy. Když ty formáty, že ten odkaz interně mají implementovaný nějak jinak, takže o to vy se vůbec nemusíte starat. Další varianta je, že vy chcete dělat odkazy mimo rámec toho jednoho dokumentu. Často máte v nějaký dokumentaci odkazy třeba na web, kde a nevím, stáhnout nějaká podpora k tomu programu a tak dál, kde se jde něco dohledat, tak tomu slouží ten element uLink. Jo? Ten element uLink je v podstatě něco jako AHR. Napíšete element uLink do atributu URL, adresu,
zákaz, pak ten dostup podporuje jednu možnost, která už nechodí úplně automaticky, musí se k tomu udělat nějaký pomocný vlastně soubory. A to jsou odkazy O-Link, ty umožňují vlastně vyhodnocovat odkazy mezi několika samostatnýma dokumentama. No, třeba si představte, že máte, já nevím, nějaký větší produkt, který se skládá třeba z 5 samostatných programů, takže k tomu máte 5 manuálů, 5 knížek a občas mezi těma knížkama chcete udělat odkazy. Ale přitom ty jednotlivé knížky jsou samostatní docvukové dokumenty. Tak už tam nejde využívat ty klasické křížové odkazy, ty XREFy, protože ten mechanismus těch identifikátorů ID a IDREF XML funguje jenom v jednom dokumentu. Takže pak je využít ten mechanismus O-Link, který vlastně si udržuje externí databázy, ve kterých jsou vlastně ze všech dokumentů, mezi kterými vy chcete dělat odkazy, vytažený všechny identifikátory a to, k čemu ten identifikátor patří, že to je třeba identifikátor kapitoly, která má nějaké číslo, nějak se jmenuje a při konverzi do jednotlivých výstupních formátů je dostupná v nějakém souboru s nějakým jménem, ať už je to webová stránka nebo PDF, a tady ta externí databáze pak je použitá, když vy ten jeden z těch sady dokumentů zpracováváte a doplní se tam automaticky správně třeba čísla obrázku, čísla kapitol z jiných dokumentů, pokud na ně odkazujete. Takže pokud děláte velký sady dokumentů, tak tady ty O-Linky jsou poměrně užitečná struktura. No a co je asi největší síla toho docbooku, v jistém ohledu jsou ty inline elementy. Ty inline elementy se pak používají někde vnitř toho textu, většinou že v textu odstavce, abyste vlastně semanticky řekli, co ty jednotlivé slova v té větě znamenají. Abyste řekli, že třeba něco je jméno souboru, něco je jméno proměný a tak dál. Že tady je taková ukázka, takže vidíte, že třeba tady máme takhle, zvětšení, že to app home je třeba jméno proměný, tady nějaký text prostředí, že nějaký třeba tlačítko někde na obrazovce, tady že třeba etc, pak se vede jméno souboru. Takže vidíte, že v tom rozdílku je spoustu elementů, které umožňují semanticky popsat, co ten daný kus textu znamená. K čemu je dobrý takovýto značkování do toho dokumentu vkládat? Tak samozřejmě jedna věc je celkem mám asi jasná, když se to pak převádí do nějakého toho prezentačního formátu, tak se třeba může změnit jako druh písma. Jména souboru se třeba udělá nějakým neproporcionálním písmem, nevím, klávesní zkratky třeba tučně, aby to bylo trošku odlišený od toho okolního textu. Že? A to je celkem málo, kvůli tomu asi není zase jako nutný vyloženě to dělat takhle semanticky. Ale když se vám tady to vrátí je, když pak třeba ten dokument chcete mít nějaký trošku lepší. Třeba chcete mít na konci toho dokumentu v rejstříku všechny klávesové zkratky. Tak kdybyste to dělali klasicky, tak musíte u každý tý klávesové zkratky ručně tam přidat nějaký element, který to přidá do rejstříku. Nebo kdybyste to psali v nějakém Wordu, tak tam prostě říct u každý růzky tu klávesové zkratky ručně dej to do rejstříku. Ale tím, že ta konverze z toho XML probíhá automaticky, tak není problém, ukážeme si to na konci, byste byl upravit tak, aby třeba všechny jména souboru automaticky poslali do rejstříku bez jakýkoliv další práce. No, nebo tím, že vlastně máte tu dokumentaci ve formátu XML, jak jsem pochopil, tak Petr vám někdy minulý týden na přednášce přednášel něco o XPASu, pochopil jsem to dobře, nebo jsem to většinou zamotal. To bylo něco jiného, ale tak XPAS znáte, ne? Dokazovací jazyk na XML. Jo? Znáte. Jo, takže nad tím dokumentem klidně si ten XPAS můžete položit a třeba si nechat vytáhnout všechny klávesové zkratky, které v tom dokumentu jsou popsané a porovnat to s tím, co ta aplikace vevnitř má implementovaný. Zjistíte třeba snadno, aha, tak dvě klávesové zkratky jsem zapomněl popsat, a tady tu jednu klávesovou zkratku, kterou tady popisuju, tak to ten program už teď třeba vůbec neumí. No, takže takhle můžete použít ten XML dokument trošku jako jakousi databázi, ze který jde nějaké informace vytahovat. Samozřejmě je to pracný, takhle semanticky ty dokumenty značkovat, takže si musíte najít nějakou rovnováhu, aby vás to trošku neunavovalo, ale zase, abyste z toho ještě dokázali něco vytěžit. To asi není dobrý okolo každého slova to obalit třema, čtyřma různýma značkama, no, to je trošku moc. Prostě mít v celém stránkovém dokumentu dva semantické elementy file name a jeden element jako e-mail, tak je možná trošku málo. No, musíte prostě najít tu rovnováhu, která se hodí pro nějakou tu vaši konkrétní aplikaci. Takže to byl stručný úvod tomu docbooku. Takže i když ten docbook těch elementů má 408, tak já myslím, že to, co jsme si ukázali, tak to vám pro nějaký úplně nejzákladnější dokumenty vystačí a v podstatě jste schopný tím pádem ty dokumenty začít psát. Samozřejmě tím, že ty dokumenty do zvukový jsou XML, tak na to můžete použít jakýkoliv textový editor.
třeba nějaký notepad, ale jestli jste zkoušeli někde psát nějaký XML dokument notepadu nebo něco podobného, že jo, v jiném operačním systému, tak asi tušíte, že to není zrovna nejúžitečnější nástroj. Takže my si teď ukážeme a řekneme něco o nějakých editorech, který ten notebook podporují nějakým trošku lepším způsobem. Některý z těch editorů asi pravděpodobně budete znát, některý třeba ne, a bude to pro vás něco novýho. Obecně, když budete chtít editovat nějaký XML dokument, tak ty editory můžete si prostě vybrat podle několika kritérií, jaký ty kritéria jsou nejdůležitější pro ty XML dokumenty. Čím se vlastně ty editory lišejí? Tak pomineme ale ty úplně primitivní editory typu poznámkový blok, tak ty o něco lepší už vám třeba aspoň umí zvýraznit syntaxi. A i to už vám hodně pomůže, když máte barevně odlišený třeba názvy elementů od toho textu, když se v tom orientuje. Ale pořád to není jaksi moc pohodlný. Pro nějakou seriózní práci s tím XML, pokud těch dokumentů píšete víc, tak je každopádně dobrý mít editor, který vlastně umí se načíst to schéma toho vašeho dokumentu, nějaký třeba to DTDčko pro rozbu, a vlastně provádět takzvanou řízenou editaci. Že vy během toho editování ten editor můžete požádat o to, aby vám třeba ukázal, jaký elementy na to dané místo v tom dokumentu jde vložit, který tam to DTDčko připouští. No. Tím vlastně automaticky jednak generujete dokumenty, které jsou rovnou validní, a hlavně vám to jde mnohem rychleji z odruky, protože vy napíšete pa a teď už ten editor doplní ra, už tam vloží element para, protože už žádný jiný element třeba na pa nezačíná. Jo? Nemáte tam třeba element paruka nebo panuška v tom dokumentu. To je tam jenom element para. Takže to i pak tu editaci zrychlí. Dobrý XML editor by samozřejmě měl umožňovat ten dokument zvalidovat. Zvlášť pokavač, jak si umožňuje vytvářet instance těch dokumentů, které nevyhovují tomu DTDčku, to je třeba jenom text editor, kde si můžete nechat napovědět, ale není to povinný, tak je pak dobrý, když rovnou z toho editoru jde spustit ta validace. No a ty nejpokročilejší editory, ty vlastně pracují ve vizuálním režimu, kde se před váma snaží více či méně skrýt to, že někde pod nima editujete nějaký dozvukový dokument a snaží se co nejvíc tvářit jako ty textové procesory typu Word, aby bylo možné, nebo aby i ty uživatelé, kteří jaksi nechtějí vidět ty špičatý závorky toho XML, trochu je to děsí, tak aby byli schopní a ochotní ty dokumenty v tom připravovat. No s tím, že tady to samozřejmě pak uvidíme na různý omezení, protože musíte nějak tu vizuální prezentaci mapovat na tu XML reprezentaci, co je pod tím, že ne vždycky to musí být to mapování jednoznačný, ale pro takový nejběžnější případ je to celkem úspěšně vyřešit. Pokud vede pak ještě po pohodlí toho uživatele, tak velmi příjemný je pokud přímo z toho editoru třeba můžete spustit tu konverzi do těch různých formátů, HTML, PDF, s tiskem nějaký klávesy, aniž byste museli psát nějaký složitý příkazy, který tu konverzi spustí. Takže to jsou ty kritéria, pomocí kterých ty editory můžete si vybírat. Jaký ty editory jde použít? Tak já tady nebudu probírat všechny, protože editorů XML jsou desítky, když jenom si u některých ukážeme, jak fungují. Takový editor, který vlastně byl nejstarší, nějaký dostupný zadarmo, který celkem výrazně tu editaci ulehčoval, byl editor Emacs. Já se tady o něm nebudu moc dlouho rozpovídávat, protože to je takový editor, který vyvolává playbar. On ty uživatelé vždycky rozdělí na ty dvě skupiny, na ty, který ho milujou a na ty, který ho nenávidějí, protože já patřím do té skupiny, která ho platonicky miluje, tak o něm nebudu mluvit moc dlouho, abych tady nedostrážil ty uživatelé, co ho spíš jako nenáviději, nevím, jestli třeba nebyli menze rajčata, že jo, jako zákusek. A je to tady pěkný nový, že jo, tak aby se to tady hned neušpinilo. Ten editor Emacs, on má velkou výhodu v tom, že je schopný načíst se k tomu dokumentu, který editujete DTRčko, pokud k němu je, a pak při té editaci vám vlastně na tom ten element je podle toho DTRčka. Takže podle toho, kde já v tom dokumentu jsem, tak se takhle z menu, nebo jde to vyvolat i smály, jestli se můžete vybrat vlastně tady příkaz, který vám nabízí, jaký elementy do toho dokumentu jde vložit. A to se samozřejmě liší podle toho, kde v tom dokumentu jsem. Když se přesunu třeba do odstavce, tak ten repertoár elementů je rozhodně bohatší, než třeba někde byl na kresu toho článku. No s tím, že výhoda toho Emacsu je v tom, že on má spoustu šikovných klávesových zkratek, který když se naučíte, tak jste schopný velmi rychle ten dokument editovat. No, třeba já tady mám nějaký odstavec označený celý kurzívou, tak kdybych chtěl smazat jak ten počáteční, tak koncový text, tak já znám rychlou klávesovou zkratku, smaže to takhle jedním tiskem klávesy. Takže cíl toho Emacsu je v tom, že když se ty zkratky naučíte, tak to můžete být
hodně efektivní na tu editaci. No, nicméně pravda, na druhou stranu je nutno přiznat, že ten IMAX má zvlášť na dnešní dobu poměrně atypické ovládání, takže to zžití s ním jako chviličku trvá. No, nicméně, pokud ty dokumenty editujete často, tak je to editor, který vám můžu už doporučit, ale chce to mít jako do začátku pevný nervy. Pro ty uživatelé, který ten XML dokument jako editujou jenom občas, no, třeba když vytvářejí nějakou tu zápočtovou práci, tak jsou editory, který jaksi mají takovou tu nižší vstupní bariéru, jsou takový trošku podobnější tomu, co třeba znáte z jiných prostředí, ale přitom tu podporu XML mají dobrou. Z těch editorů, co jsou zadarmo, tak určitě stojí za zmínku tady ten editor JEdit, pro který existuje velmi šikovný XML plugin, který vám zase umožňuje, ukážeme si to, tady zpustím, abyste viděli, jak to zhruba vypadá, který zase umožňuje, když se tam otevřete nějaký XML dokument a máte k němu DTRčko, tak vám vlastně napovídá, jaký elementy můžete vkládat. To startuje, vidíte, že to nestartuje úplně rychle, je to napsaný v Javě, což má zase tu výhodu, že to funguje na všech platformách. Což ten IMAX teda samozřejmě taky, jo. Zkusím někde najít nějaký článek, jak jsem mal třeba ten stejný, co jsme tam měli. Takže když se tam načtete XML dokument, vidíte, že třeba ten JEdit zase tady nabízí tady tu mokínku, co je tak na toho seznamy těch elementů, který na to dané místo jde vložit. Jsou tam přípisní podle DTRčka. Takže uvidíte, ten seznam se zase kontextově mění podle toho, kde já v tom dokumentu jsem s kurzorem. Takže to DTRčko, že v různých elementech má ty různý modely obsahu. Má třeba tady takhle velmi příjemnou takovou strmovou strukturu dokumentu pro rychlou navigaci. Vidíte tady třeba všechny definované entity, které jde pohodlně do toho dokumentu vkládat. Vidíte třeba tady definovaný identifikátory. Jsou to identifikátory, že jo, na který jde právě vytvářet ty křížový odkazy. No a když kamkoliv do toho dokumentu umístíte kurzor a napíšete menšítko, tak on vám takhle, že jo, v té kontextové nápovědě vyjmenuje ty elementy, které na to dané místo můžete vložit. No, takže pro ty, co s XML rozbutem pracují občas a nechtějí investovat třeba čas do toho, že by se učil ten IMAX, tak si myslím, že ten JEdit je docela slušný kompromis. Má jenom jednu takovou nevýhodu. A to je to, že ten jeho XML editační režim není úplně dokonalý. Takže když vám třeba to DTDčko do zvuku definuje, že třeba kapitola obsahuje titulek, za kterým následují nějaký odstavce a ten titulek vždycky musí být první, má to svoji logiku, tak třeba ten JEdit nemá úplně dokonalý v sobě to napovídání. Takže vy třeba vložíte kapitolu, vložíte do ní titulek a když za titulkem chcete vkládat nějaký elementy, tak on vám klidně nabídne vložení druhého titulku. On vlastně se nepamatuje, kde v nějaký té sekvenci elementů, které jsou vnitř nějakého svého rodiče, v tom XML dokumentu, kde je. Jo, a nenabízí to úplně dokonale podle té gramatiky CDTD. Což třeba ten IMAX dělá vlastně úplně dokonale. Jo, takže to je jediný, co ten JEdit jaksi neumí. A je trošku nepříjemný, ale jinak je to velmi pohodlný prostředí zase. Takže to byly ty editory, které jaksi fungují a pracuju přímo s tím zdrojovým textem toho dokumentu, což třeba pro nějaký programátory vývojáře je celkem příjemný prostředí, ale jako běžní uživatelé přiznejme si to trošku odradí, jo, vidět tam ty tagy. Takže pak existují editory, které vlastně pracují v tom vizuálním režimu. Problém těch editorů, co pracují ve vizuálním režimu, je v tom, že oni většinou jsou poměrně drahý. Takže jako třeba na to pořídit se domů, jako zvlášť pro studenta, na to, aby v tom napsal dvěsemestrální práce, to není úplně ono. Naštěstí jedna firma, to se musí ocenit, vyvinula editor, který se jmenuje XML editor. Je to už vlastně omezená verze, která ale pro editování těch zvukových dokumentů plně postačuje, je k dispozici vlastně zdarma, dokonce i pro komerční účely. Takže i když by šlo mít výhrady tady u toho editoru, nebo mohli byste mít výhrady trošku k ergonomii jeho ovládání, tak on vlastně pracuje ve vizuálním režimu. No, zase si ukážeme, jak ten editor vypadá. Editor je zase napsaný v Javě, takže funguje na všech platformách, což je velká výhoda. Dobře, na všech platformách, kde funguje Java, no, tam jsem slyšel tu už těpačnou poznámku. Tak.
Výhoda tady toho editoru je třeba v tom, že on už je i předkonfigurovaný, to znamená, máte tam pro notebook nahraný třeba přímo v něm DTDčka a ty styly. Takže ta čistá instalace toho editoru, když dáte si vytvořit nový dokument, tak vám to mimo jiný takhle nabízí, že se třeba vytvoříte novou notebookovou knihu. No, zná to ty DTDčka, máte tam ty styly. A v podstatě ten dokument, když vyeditujete, tak vlastně vidíte takovýhle nějaký jeho vizuální náhled. Takhle píšete, když pak třeba máte odstavec a dáte na konci odstavce Enter, udělá to rovnou druhý odstavec. V menu jsou tady takhle různé ikonky, no. Třeba je tady, já nevím, seznam, když na něj kliknete, vložíte tam položku seznamu, tady máte další ikonku třeba, která vkládá další položku seznamu. Takže ten editor vlastně má tam někde interně uložený mapování, když kliknete na nějaký tlačítko, jaký ten element to tam má vložit. No, takže jde to používat přece jenom trošku jednoduše a ten zdrojový kód tam nikde nevidíte. Když třeba označíte blok textu, tak si jde tady kliknout na to, že třeba chcete označit nějakým elementem emphasize, tučně a on z toho udělá jakoby takhle tučný písmo. Takže to před váma schovává ten zdrojový kód XML. Samozřejmě ne úplně, tady třeba nahoře v té slovový řádce, možná tady dosklení na tom projektoru, je vlastně vidět, kde v tom stromu XML dokumentu jste. A můžete si tady vpravo, tady v těch záložkách vlastně vybrat karty, kde si můžete třeba takhle vložit prvek za a on vám to vylistuje elementy, které můžete vložit za ten element, ve kterém právě máte kurzor. Alebo můžete dát tady třeba nahradit prvek a ten aktuální element, ve kterém zase máte kurzor, vám to přeměnuje na nějaký jiný s tím, že vám to tady dá výčet těch elementů, který tam jde vložit. No, což je poměrně příjemný, když tam vkládáte tabulky, to je taky užitečný. Taky tabulky jde editovat ve vizuálním režimu. No, skutečně to tabulku, tady můžu napsat její nadpis a tady to můžu tak editovat skutečně jako tabulku, že jsou tím nějaký dníky. Můžu si tam takhle z menu třeba vložit, já nevím, třeba sloupec na konec té tabulky. Takže nemusíte si vůbec pamatovat, že řádka tabulky je nějaký row a budete tabulky entry. Od toho vás ten editor úplně odstíní, ale když se ten dokument uložíte, tak vám z toho vypadne čistý notebookový XML dokument. A no, abyste nevěřili, jsou tu nějaký nevěřící Tomášové, tak to musí být jenom Tomášové. Uděláme dokument Muny, 53M. No, vidíte, je to normální notebookový dokument a může ho třeba načíst třeba tady do Linuxu. A bude to bez problémů. No a prostě to, co jsem tam naklikal myší a napsal z klávesnice, i třeba tady tu tabulku, tak vidíte, je to tady prostě normálně zapsaný jako ten zdrojový kód v tom notebooku. A ten uživatel se s tím nesetká. Takže tady ty vizuální editory pro normální uživatele, ty třeba jsou poměrně hodný. A ty jednotlivý editory se liší tím, jak dobře vlastně umožňují pomocí toho uživatelského rozhraní vás odstínit toho XML a na druhou stranu vám ještě zpřístupnit všechny ty možnosti. To třeba vkládat tam na úrovni těch inline elementů nějaký ty semantické značky CMN, souboru, co je a třeba název funkce a tak dál. Takže to je ten XML editor, který je zdarma. Existuje samozřejmě i velké množství komerčních editorů, takže těch editorů, který pracují s tou zdrojovou podobou, třeba je docela pěkný Oxygen. No, ten má příjemný uživatelský rozhraní a na rozdíl třeba od toho je, editu netrpí tou chybou, že vám občas nabízí ty elementy špatně. Pak z těch vizuálních editorů, tak asi takový dva nejlepší, kterýma se třeba setkáte, až opustíte školu a půjdete do komerční sféry, tak jsou editory Epic a X-Metal. To už jsou poměrně drahý softwary, 500 až 700 euro stojí jedna licence, ale tady ty editory, jak se tou uživatelskou přítulností jdou ještě, jako bych řekl, tak o třídu výš, než je třeba ten XML Mine, který je zase zadarmo. A jenom abyste měli představu, jak to může vypadat, tak já tady ukážu, jak vypadá ten editor X-Metal. Tak má to přece jenom už takový mnohem víc jako vzhled jako Word. Samozřejmě zase jsou tady ty možnosti, že vám to nabízí třeba ty elementy ke vložení, v nějakém menu, tady nahoře na týliště můžete si říct fajn, vložím seznam, vložím číslovaný seznam. Má
to na ten dokument různý pohledy, kromě třeba toho čistě vizuálního, to má takový pohled, který já mám rád, pokud už teda někdy používám ty vizuální editory takovýhle hybridní, že vlastně vidíte sice náhled toho dokumentu vizuální, ale máte tam zobrazený takhle grafické ty značky, no, takže přesně vidíte strukturu toho dokumentu, může se to takhle pěkně rolovat, takhle se vizualovat, prostě toho dokumentu, takže to je celkem velmi příjemný, může se třeba nechat zobrazit nějaký strukturální pohled na ten dokument, nějakou osnovu, nebo s tím, že to je všechno konfigurovat. Obecně tady ty vizuální editory v podstatě fungují na tom principu, že oni mají někde zobrátovaný, nebo mají tam prostě nakonfigurovaný, kde najdou DTDčko pro ten dokument, aby vám mohli nabízet ty elementy ke zložení. Pak tam mají někde ještě zabudovaný kaskádový styl, který definuje zobrazení v tom editoru. Takže třeba napisy se mají tady dívat nějakou tou modrou barvou a mají se třeba číslovat, jak se mají zobrazovat nějaký jiný elementy, takže to je tam podobou kaskádového stylu definovaný. Ale pak se tam největší práce je vlastně taková ta inteligence přidaná. Že vy tam můžete říct, že když se třeba, já nevím, tady klikne na tu ikonu seznamu, takže to znamená konkrétně pro docbookový dokument vložení elementu itemized list, protože to je seznam. A když třeba v tom editujete hledu malou stránku, tak to používá jiný DTRčko, jiný kaskádový styl, a tady ta ikona je třeba namkovaná na vložení elementu UL, což by to malé vložení nějakého seznamu. A tady ty editory v podstatě, v tom už ten obsah může vytvářet, jako dá se říct, lehce zacvičený uživatel, který je úplně nekvalifikovaný. A výhoda tady těch editorů velká je v tom, že v tom podstatě nejde vytvořit dokument, který by nebyl validní. On nevyhovoval tomu DTRčku, protože ten editor vás pořád lídá, i když to lídání je třeba vypnout, jo, pokud vám to z nějakého důvodu nevyhovuje. Takže to jsou ty editory, jenom abyste měli představu, jak můžou vypadat. No a teď se podíváme na tu další část těch aplikací, a to jsou ty konverzní nástroje. Pokud vy už umíte pár těch elementů do zvuku, rozhodli jste se pro Emacs a napsali jste si nějaký dokument nebo pro jiný editor, jo? A já jsem jenom zkoumal, jestli posloucháte, že to jsou takový ty pinty, tak vy určitě budete chtít ten dokument převíst z toho rozbuku do nějakých dalších formátů, protože přiznejme si, je hezký mít ten XML dokument, ale to asi málo komu pošlete mailem, aby se to prohlídnul, že jo, pokud to není fanda do zvuku. Mě teda můžete posílat dokumenty do zvuku, jo? Já si je umím prohlídnout, ale že jo, přece jenom to není ještě úplně běžný, takže musíte být schopný ten dokument z toho rozbuku přeložit do nějakých těch jiných formátů. Takže jaký na to existují nástroje? Tak začneme těma asi nejpoužívanějšíma. A to jsou vlastně styly Diesel a XSL, které jsou volně dostupné. A v podstatě, i když to není jaksi tak jako definovaný nějak formálně, tak neformálně se chápou jako jakási referenční implementace obsluhy těch dotkukových dokumentů. Tady ty styly vytvořil vlastně Norman Walsh. Původně na nich dělal sám, v současné době už na tom těch vývojářů dělá víc, když jako valnou většinu té práce pořád dělá on, a ty ostatní jenom občas jako třeba nějaký moduly do toho dopisujou. Takže existují dneska dva druhy těch stylů, jdou stáhnout z té adresy, co tam máte nahoře uvedenou, a jednak jsou to ty diesel styly a pak ty XSL styly. Proto, aby se ty styly mohly používat, tak musíte mít samozřejmě program, který je schopný tady ty styly vlastně interpretovat a aplikovat na ty XML dokumenty. Což v případě těch diesel stylů je program Jade nebo OpenJade, tam v podstatě žádná jiná implementace volně dostupná není. A tady s tím programem a s těma stylama jste schopný ten dozvuk převádět do jedné velké HTML stránky, to zase tak užitečný není, do sady stránek, kde se vám ten dokument naseká na nějaký kapitoly, za chvilku si to ukážeme, a potom vlastně do nějakých formátů vhodných pro tisk. Takže to umí generovat RTF-ko, umí to generovat techový zdroják ve speciální formáty JTech, takže pak přes textu jste schopni generovat jakýkoliv formáty, který umí generovat text, což většinou vám jde hlavně o PostScript a PDF-ko, umí to třeba generovat i výstup přímo do FrameMakeru, což je takový tak něco mezi textovým editorem a DTP systémem, který se používá hodně pro technickou literaturu, ale čekáte. Ty XSL styly fungují podobně, zase musíte kromě těch stylů mít nějaký XSLT procesor, který vlastně umí aplikovat na ten vstupní XML dokumentu transformaci a vygeneruje vám to zase sadu HTML stránek, umí to generovat i jiný výstupní formáty, třeba formáty nápovědy pro HTML,
a umí to generovat i formátovací objekty, což je vlastně mezistupeň, který pak vy můžete nějakým procesorem formátovacích objektů převíjet do nějaký tištěný podoby, třeba do toho PDF. Ukážeme si to za chvíličku. S tím, že dneska vlastně se nejvíc používají ty XSL styly, takže abyste si jako líp představili, pokud se s tím nikdy nepracovali, tak tady jsem připravil takový jednoduchý obrázek, kde je naznačený, kudy ten dokument pracuje a co potřebujete, abyste dostali ty nejtypičtější výstupy. Tak když začneme třeba tím výstupem do HTML, tak vy vlastně máte na vstupu ten notebookový dokument a ty XSL styly a stačí mít vlastně jakýkoliv XSLT procesor, nejčastěji se používá třeba Xalar nebo XSLT Pros, můžete použít jakýkoliv jiný další. A vlastně aplikujete na ten notebookový dokument tu transformaci a z toho vám rovnou vlastně vypadne HTML stránka nebo případně sada těch stránek pro vás mých odkazama, když to chcete rozsekat na nějaký kapitoly a podkapitoly. Takže to je ten asi nejpoužívanější druh výstupu. Pokud chcete výstup třeba do toho PDFka, tištěnej, tak tam vlastně si tou transformací vygenerujete vlastně mezi tvar těch formátovacích objektů, který vlastně abstraktně popisují, jak ten dokument má vypadat vytištěnej. A pak musíte mít nějaký další program, nějaký procesor formátovacích objektů, který vlastně je schopný ten abstraktní popis vzít a zlomit to do nějakých A4 nebo jiných formátů papíru a vygenerovat třeba nějaký PDF nebo PostScript. Open sourceová implementace toho Apple procesoru nejznámější je FOB. Pokud máte možnost, tak je lepší používat nějaký komerční procesor, třeba XEP, protože oni jsou mnohem kvalitnější. Nevím, jestli tady máte na škole zařízenou tu licenci, ale pro střední školy ten XEP je možný získat zadarmo, no, takže nevím, jak to tady máte, jestli jo nebo ne, ale nechci tady přidělávat kolegům práci jako vyřizování, to papírování okolo toho, ale je to celkem si myslím, užitečný tomu. No a pokud byste třeba chtěli generovat výstup do Windowsový nápovědy, tak tam zase tou transformací vygenerujete vlastně podklady pro kompilátor nápovědy a ten vám to zakompiluje pak do podoby nějakého třeba tý Windowsový nápovědy. Takže takhle to je jaksi toho trošku abstraktního pohledu. Jak se to pak používá v praxi? No, stačí vzít ten váš XML dokument, aplikovat na něj nějaký ty styly, on vám zkrátka vygeneruje ten výstup. Takže abychom si to ukázali, tak já jsem si tady připravil ukázku vlastně knížky, kterou mám zapsanou XML, mám to tady v tom souboru XML for everyone, je v tom vlastně, když se na to podíváme, já to tady mám doufám otevřený, mám se to otevřené, tady v tom XML dokumentu mám vlastně nějakou moji knížku o XML, takovou tu tenkou, kde je popsaný, proč a načtu XML používat, tak čemu se to hodí. Já jsem tu knížku připravil v notebooku, takže jsem se vytvořil takovýhle nějaký dokument. Vidíte, že tam jsou třeba nějaké odstavce, jsou tam třeba takové nějaké sekce, které mají nadpis, nějaký seznamy. Takže tím značkováním, kterým jsme si vlastně ukazovali před chvilkou, jsem zapsal celý ten dokument. A já teď můžu vzít ty standardní styly a tady ten dokument vlastně konvertovat do těch různých výstupních formátů. Takže je to vidět, nebo mám zvětšit písmo? Můžete to vám kontrola, jo? Máte dobrý očekávání. Takže já si vemu jakýkoliv XSLT procesor, řeknu mu, jaký má zpracovávat XML dokument, takže já vemu třeba ten XML, který má XML, a teď mu řeknu, jaký má použít styl na to. Takže můžu vzít rovnou ty standardní styly, já mám tady nahraný takhle v nějakým adresáři, XSL, jenom do těch stylů takhle rychle nakouknem, aby zase pro toho vlastně dostupem nikdy nedělal, aby měl představu, jak to vypadá. Když vy si ty XSL styly stáhnete z internetu, tak vlastně se vám rozbalí zhruba takovýto nějaký adresář, který má nějaký podadresáře. Většina těch podadresářů odpovídá nějakému tomu výstupnímu formátu, který z toho můžete generovat. Takže třeba tady v tom adresáři HTML máte styly, který z toho umí generovat výstup do HTML. Ono samozřejmě těch stylů je tam hodně, aby to nebyl jeden dlouhý styl. V zásadě při výstupu do HTML jsou důležitý dva styly. Jednak tady ten chunk XSL, ten to umí nasekat na několik dílčích stránek. A pak je tam takhle styl dotbook XSL, který z toho udělá jednu velkou dlouhou stránku. Takže jak to použít prakticky? Když já budu chtít vygenerovat tu sadu těch stránek, tak si řeknu, tak použij takhle ten styl chunk XSL. A teď se spustí ta transformace.
samozřejmě, já nevím, jak do hloubky jste probírali XSLT, to předmětu, tak standard XSLT vlastně neumí generovat z té transformace jako výsledek víc těch HTML stránek. Jo? Umí jenom tu jednu, ale většina vlastně XSLT procesorů má nějaké rozšíření nad rámec toho standardu, který umožňuje generovat víc výstupních dokumentů v průběhu transformace a tady ty rozšíření ty styly znají. Takže vidíte, že oni takhle vygenerovali velké množství HTML stránek. Když se podíváte, tak tady vzniklo spoustu HTML souborů, které tam nebyly. Mimo jiný takhle index HTML, takže když já si ho naštu do prohlížeče, tak vlastně vidíte, že se mi ta knížka převedla do HTML podoby. Automaticky se třeba vygeneroval obsah. Ten samozřejmě v tom notebookovém dokumentu není vyjádřený explicitně. Ten se vlastně vytvoří, takže se projdou všechny kapitoly, podkapitoly, že ho vytáhnu svoji názvy a vygenerují se tady do nějakého seznamu. Ten obsah samozřejmě funguje hypertextově, takže když já se tady vyberu nějaký odkaz a kliknu na něj, tak vlastně se dostanu do té dokumentace na nějakou stránku na to odpovídající místo. Ty vygenerované stránky jsou vlastně takhle rozkouskované na nějaké kapitoly a podkapitoly do samostatných dvou stránek, aby to nebyly žil nějaký příliš dlouhý dokumenty. Tu granularitu toho vlastně čankování, toho sekání, samozřejmě můžete modifikovat. Ukážeme si pak, jak se to dělá pomocí nějakých parametrů. Samozřejmě se vygeneroval třeba i rejstřík. No, měl jsem tam označený nějaký rejstříkový psa, takže na konci tady vidíte, mám takhle krásně vygenerovaný rejstřík. Takže to je možnost, jak generovat takhle několik těch webových stránek. Občas se hodí možnost vygenerovat si jednu velkou stránku, takže to já nebudu ukazovat, ale tam v podstatě musíte říct, kam se ten výstup má ukládat, že ten název to negeneruje automaticky a použít ten styl notebook XSL z toho adresáře, který generuje jednu velkou stránku. Takže to je výstup do HTML. Pokud chcete generovat tištěný výstup, tak musíte použít, vrátím se zpátky k těm stylům, tady máte adresář FO, formátovací objekty, takže tam jsou styly, které generují výstup určený pro tisk, takže kdybych já chtěl výstup tištěný, tak vlastně musím udělat dvoufázový proces, nejdřív si vygenerovat ty dočasné formátovací objekty. Když si řeknu, že do toho souboru XML for Everyone FO to má uložit výsledek transformace toho mýho dokumentu a má to použít ten styl, se tam musí napsat správně cestu, XSL, to vygeneruje ten meziprodukt, ty formátovací objekty. Vznikne dost šílený soubor. Znáte formátovací objekty? Probírali jste to? Jste neprobírali, tak já to ještě tak ukážu. Abyste měli představu. To zkusím zobrat třeba v tom Internet Exploreru. Tam to vidí pěkně. Formátovací objekty je takovej trošku podivnej XML formát, který je vlastně určený k tomu, aby se popsalo, jak má vypadat nějaký tištěný dokument. Takže na začátku tam třeba máte definovaný, jak jsou velký různý předlohy strany. Vidíte, že jsou tady nějaký třeba elementy Simple Page Master a na nich máte definovaný třeba, jak mají velký okraje, jestli se mají tam nějaký úseky, jako třeba ta hlavní část, ta část pro záhlaví a západní centrovat a tak dál. Takže tam takhle máte definovaný různý předlohy stran. Potom, když tam dokumentu najedeme někam takhle dál, tak tam vlastně máte někam nějaký větší kus textu, tak tam máte ty jednotlivé odstavce dokumentu. To, co byl třeba původně odstavec, někde v tom zvukovém dokumentu, tak v těch formátovacích objektech se z toho třeba udělá nějaký element, který se jmenuje FO blok, který říká, že teď na té stránce má být nějaký blok textu. A pomocí vlastně atributů tam nastavujete nějaký formátovací vlastnosti, takže třeba tady vidíte, že tam je nastavený, že mezera před tím odstavcem má být 1m, v optimálním případě případní jde udělat o něco menší nebo o něco větší, aby šlo třeba nějak optimálně zamluvit stránku. No, takže jestli jste třeba měli tech, takže tam mají takovou tu dosažitelnou mezeru blue, tak to je něco trošku podobného. S tím, že když tam třeba, já nevím, něco má být jiným písmem, tady třeba něco je bezpadkovým písmem a tučně, tak tam zase tam je nějaký odstavec textu a tady máte na stranu třeba, jaký se použije písmo, že bude tučný. Tady třeba keep next, můžete říct, že to musí být spojený s dalším blokovým elementem vždycky dohromady na jedné stránce, takže třeba
třeba chcete, aby nadpis stránky nezůstal na konci, teda nadpis kapitoly na konci stránky, tak tam můžete vymezit takovýhle podmínky. Takže ty formátovací objekty jsou takovýhle obecný formát nějakého tištěného dokumentu. Takže my jsme teď ten semantický XML dokument, který říkal, co tam ty kusy textu znamenají, převedli do něčeho vlastně, kde to už jenom říká, jak to má vypadat. A teď se musí vzít nějaký program, který tady ty bloky textu a tabulky a obrázky zaláme do těch stránek, které jsou na začátku toho dokumentu definované. Tady ten program říká se jen procesor těch formátovacích objektů. Tak těm se předají ty formátovací objekty. A oni vlastně načtou se ty rozměny stránek a do té stránky naformátujou dávkově. Bude trošku pomalejší, protože to z internetu tahá nějaký obrázky na pozadí. Tady zkusím udělat tento trochu pro pomoc. A ukážeme, jak to vypadá. Dobrý, to jenom natáhlo nějaký obrázek na pozadí. Trošku snad pojede nějak trošku rychleji. Tady to se neděje, že by to bylo pomalý, ono to vypadá z internetu a nějak se mu to nedaří asi stahovat rychle. To jde samozřejmě vypnout, jo, s tím, že samozřejmě ty styly, když se je nějak neupravíte, tak mají nějaký implicitní chování, který je udělaný, takže to chodí všude. Ale třeba to nějaký zde si dotahuje z internetu. Tak máte ještě tak nějaký krátký dotaz tady k těm formátovacím objektům, než nám to tady doběhne, aby jsme optimálně využili čas. A tak máte smůlu, někdo mohl mít už náhodku. Necháme to na potom. Tak, takže už to tady rozeběhlo, vidíte, že to generuje poměrně hodně nějaké hlášení, tak to formátuje a teď to vypisuje ty stránky, jak to postupně zalamuje ty jednotlivý formátovací objekty. A ve výsledku to vygeneruje nějaký vlastně PDF dokument tady. Čekáme, až startujeme. Acrobat Reader vzniknul PDF dokument, kde teda máme tu knížku naformátovanou, včetně třeba obsahu, který funguje i hypertextu, že vlastně to na nějaký přesně strany. Skočí to tam na konci dokumentu, je třeba takhle ten rozdíl. No, takže takhle jde převádět ty dokumenty do toho formátu třeba PDF. A poslední věc, co se ještě ukážeme, to je zajímavý, jak třeba vygenerovat tu Windowsovou nápovědu, ten formát HTML help, protože to se taky občas hodí. Takže já musím vzít zase ten můj XML dokument a nějaký styl, který z toho generuje tu Windowsovou nápovědu. Zase, kde ten styl najdete, v těch stylech je takhle v tom adresáři HTML help, je tam takhle styl HTML help XSL. Takže tady ten styl můžete použít do generování podkladů pro ten kompilátor nápovědy. No, vidíte, že to generuje v zásadě jenom nějaký zase stránky v HTML. Protože to je založení na formátu HTML, a kromě toho to vygeneruje i nějaký projektový soubory, který pak využívá ten kompilátor nápovědy. Takže to běží. Teď to právě vidíte, generuje nějaký podivný soubory, třeba to HHP a tak dále, co jsou ty projektový. A teď, když otevřeme v nějakém tom kompilátoru nápovědy, je jeden z mála programů od Microsoftu, které je zadarmo. Pokud si teda koupíte Windows, za který běží, že jo? To se nechytlo lidskou hodou. A on vlastně, ten projektový soubor umí takhle zkompilovat. Jde to zkoušet i z příkazní šátky, jo? Je to úplně automatizovat ten proces. Takže to zakompiluje a vznikne takový soubor CZML. Kde vlastně ta dokumentace takhle v podobě jednoho souboru, kde máte takový ten rozbalovací obsah, máte tady rejstřík, který jde takhle prohledávat a je tady i tu prostředí vyhrávání. Ono třeba by se mnou podívá, jestli tady nepíšu o tom pánovi, který ten Facebook ty styly umí. No, kde se tam o něm tom dokumentu tady píše. No, takže tady ten formát HTML help je třeba dobrý pro ty uživatele Windows, protože jim tu dokumentaci můžete včetně obrázku všeho šířit kompaktně v jednom souboru, včetně full textu. A existují i prohlížeče tady toho formátu třeba pro Unixový systémy. No, takže i když to vypadá, že to je jenom svázený s Windows, tak je to používat jenom těch jiných platformách.
Takže to byla jenom ukázka některých těch formátů, který z toho rozbuku bude generovat pomocí těch XSL stylů, jak se to dělá. Vidíte, že to vlastně funguje zcela jednoduše automaticky a jediný, co k tomu potřebujete, je ten váš rozbukový dokument, ty styly, co jsou zadarmo na internetu, nějaký XSLT procesor, který je taky zadarmo na internetu, a když pak třeba chcete generovat to PDF, tak je nějaký ten open sourceový formátovač, jako je ten FOB, který teda jako negeneruje úplně kvalitní výstup, nebo pak třeba nějaký ten komerční, jako je XEP, který ten výstup má velmi kvalitní. Jak se používají user styly, tím se nebudeme zdržovat, protože ty už se zase tak moc nepoužívají, že většina vývoje je zaměřená na ten jazyk XSL. No teď, protože kdo z vás používá Linux, přiznejte se, no tak je vás hodně, tak ten slide nebudeme přetakovat. Většina Linuxových distribucí dneska má v sobě zahrnutý tady ten program XML2, což je vlastně jakýsi jednoduchý shellový skript, který je obálka nad těma programama, který já jsem tam jinak volal ručně. Jo, nějaký ten XSLT procesor, procesor formátovacích objektů. Takže pokud se to XML2 nainstalujete do toho vašeho systému, tak pak je to velmi jednoduchý. Třeba chcete udělat převod do hotovo, tak napíšete XML2, název toho formátu a ten váš dokument. Ale ono už to samo na pozadí spustí správný program a předá mu to nějaký ty styly, pomocí kterých to má formátovat. Jo. Takže to použití je pak velmi jednoduchý, takže tady se můžete těm uživatelům Windows smát, jo. Vám se to nainstaluje, chodí to ty uživatelé Windows, tam složitě musí nahrávat 4 programy, nastavovat nějaké cesty a tak dál. Takže to jsou ty nejpoužívanější nástroje, ty XSL a user styly. Samozřejmě není to jediná možnost, jak ty rozbukový dokumenty formátovat, jsou proto i další nástroje. Co by vás asi speciálně mohlo zajímat, je tady ten poslední projekt uvedený, ten Debutu Lite. To jsou vlastně sady XSLT stylu, který umí vzít ten rozbukový dokument a vygenerovat z toho vlastně zdrojáky pro Lite, který pak klasicky Litechem přeložíte. Takže pokud z toho rozbuku dostat třeba kvalitní výstup nějakým formátu, který prostě je definovaný v Litechu, tak by si třeba ty styly jednoduše upravit, aby na začátku vygenerovali správnou tu preambuli dokumentu, která natáhne správně ty balíčky, že jo, tady třeba máte nějaký standardní balíčky pro nějaký diplomky a takovýhle druhy prací a můžete si to dostat z Google, z toho to třeba vygenerovat na web a pak to přivízt do Litechu, abyste to ukázali pěkně sformátovat třeba v tom formátu, který na té vaší škole je obvyklý. Mám dokonce pocit, že v současné době se na vývoji tady toho, tady z té sady stylu podílí i nějaký váš kolega nebo bývalý kolega. Takže to je docela zajímavý, pokud to Litech je naše parketa. Takže to byly možnosti, ty nejtypičtější té konverze. A teď samozřejmě to, co lezlo z těch rozbukových stylů, tak jako nějak to vypadá. No, není to nic extra, asi to neurazí, ale většinou třeba chcete, aby tam byly trošku jiný písma, byly třeba jinak velký rozměny stránek. Někdo chce kapitoly číslovat, někdo je nechce číslovat. Takže ty styly byly navržený tak, aby spoustu vlastně těch charakteristik toho výstupu šlo ovládat velmi jednoduše pomocí nějakých parametrů a nějaké ty složitější věci, aby šly upravit nějakým trošku složitějším způsobem, ale přesto šly upravit. Takže jak vlastně ty styly jde modifikovat? Ta nejjednodušší modifikace spočívá v tom, že skutečně jenom ovlivníte nějaké parametry, které ovládají chování těch stylů. Těch parametrů je dneska poměrně hodně. Tady jsou nějaké odkazy na tu dokumentaci, když se podíváme. Vám, že nechodíte síť, jo. Já tady mám asi příliš restriktivně nastavený firewall, takže ta bezdrátová síť vždycky usoudí, že jsem odpojený a já jsem nějak už to zjistil pozdě na to, abych ten firewall tady si s tím hrál. Co to nechci vypínat, že jo. Kdyby ty Windows logo asi nevydržely v podru. Znáte to. Jo. Tak si to asi teď neukážem. Já vám to ukážu z lokálního disku. Jak ta dokumentace vypadá. Se ještě jednou omlouvám, že to nechodí. Tady je třeba seznam všech těch parametrů pro výstup do hotovo, takže těch parametrů je opravdu hodně. Ke každému parametru je tam samozřejmě nějaká dokumentace více či méně stručná. Většinou je více stručná, někdy je méně stručná, to je ten lepší případ. No, takže třeba tady ten parametr se můžete dočíst. Ten ovládá, jestli třeba obsah té knížky a seznam nějakých těch obrázků má být samostatný HTML stránce, když třeba kde jdete místo do HTML. Takže takovýhle parametrů je tam několik desítek dneska v těch stylech.
vy je teda můžete upravovat. A tím ovlivňovat chování toho výstupu. Pokud chcete dělat nějaký radikálnější změny, tak tím, že to je napsaný v XSLT, ty transformační styly, tak pak to můžete dělat, takže vlastně modifikujete přímo nějaký ty zabudované šablony, tak aby dělali něco trošku jiného. Takže obecně, jak se provádí modifikace těch stylů, využívá se vlastnosti XSLT, že vlastně vy můžete do vašeho stylu naimportovat nějaký jiný styl a jenom si lokálně předefinovat třeba ty parametry nebo šablony a ty vaše vlastně lokální deklarace mají pak vyšší prioritu. Takže obecně ty úpravy stylu vypadají tak, že vy si uděláte nový XSLT styl, takže je takhle obalený, že ho tím XSL styl sheet. Jako první instrukci v něm takhle napíšete to XSL import, který naimportuje ty standardní styly, tady v tom případě třeba ty styly, které generují výstup do těch webových stránek. A tady dál pak v tom stylu si upravujete ty parametry. Takže tady v praxi třeba úpravy těch parametrů protisvěly, jak by mohly vypadat, jenom nějaký takový typický parametry třeba. Můžete si zvolit papír formátu, že to chcete na A4 třeba formátovat. Co je velmi užitečný používat, tady to, ten parametr use extension, když si ho zapnete takhle na tu hodnotu 1, tak říkáte, že se mají používat nějaký rozšíření těch XSLT procesorů. On totiž ten jazyk XSLT 1.0 je sice fajn, ale tím, že se snažili ty jeho tvůrci ve V3C konzorciu ho rychle finalizovat, aby se mohl začít dělat různé implementace, tak v něm některé vlastnosti chybějí. Takže třeba to XSLT neumí načíst obsah externího textového souboru a vložit do dokumentu. Když se třeba hodí, když chcete vkládat nějaký listingy programů. No, těžko se v tom dělá nějaký operace, jako třeba nějaký propočítání šířku, šířek vlastně sloupců tabulky. Takže tady pro ty účely jsou implementované tady ty funkce třeba jako extenze javový pro ten Saxon, pro nějaký ten XSLT procesor. A pokud chcete, aby ty styly používali a mohli tím pádem generovat trošku lepší výstup nebo mít nějaký funkce navíc, tak je dobrý, když se ty extenze zapnou. A to jsou extenze na úrovni XSLT. A pak třeba, když dáte výstup do těch formátovacích objektů, tak je dobrý si zapnout extenze, které odpovídají tomu vašemu procesoru formátovacích objektů. Protože ty formátovací objekty třeba standardně neumí generovat záložky. Ale ty různý procesory to umí, ale každý na to používá trošku jiný značkování z těch formátovacích objektů. Takže já si třeba tady tím parametrem řeknu, že se mají používat nějaké rozšíření toho ksetu. A když já se tady ty extenze zapnu a nechám si pak ten dokument sformátovat, já tady, když se podíváte, mám takhle hotový styl FOXSL, který je typickou ukázkou té vrstvy úprav. Já si naimportuju standardní styly pro převodu formátovacích objektů, řeknu si, že papír je A4, a že se mají třeba používat ty extenze proce a nějaký další parametry mám nastavený. A já tady ten styl můžu použít. Navíc ten XSLT má v sobě XSLT procesor, takže já ten proces toho převodu do formátovacích objektů a pak to zvolení do PDF můžu z pohledu uživatele vyvolat jedním příkazem. To, i když interně jsou tam pořád ty dvě fáze. Ta transformace do formátovacích objektů a pak to zvolení. A říct mu, ať teda veme ten můj XML dokument a veme ten styl. A on tím, že má teď povolený používání těch extenzí, tak do těch formátovacích objektů vloží nějaký značky, který umí třeba generovat ty záložky. Umí třeba trošku líp generovat rejstřík, že třeba když tam máte duplicitní čísla stran, tak jste klučeli. Takže když se teď podíváme na to PDF, co nám to vygeneruje znova, tak ono bude mnohem jaksi jako pěknější z pohledu uživatele. No, že tam právě byly třeba ty záložky, nějaký meta informace a tak dál. Tak vidíte, že to je trošku pomalejší než teď, ale máte důvod koupit si nový hardware a pak vám na to budou chodit ty nový hry, že jo? Můžete se podívat něčím serióznějším. Tak, vidíte, že to PDF teď je takhle čerstvý a vidíte, že na rozdíl od té varianty, co jsme si ukazovali před chvílí, je tady právě teď vygenerovaný i to okno vlastně s těma záložkama, který jde takhle používat. No, když ten výstup je lepší, jsou do toho dokumentu třeba vložený automaticky meta informace, které se vytáhnou vlastně z toho rozbukového dokumentu, takže třeba vidíte, je tam doplněný název toho dokumentu a jeho autor, kde bych tam měl definovaný třeba klíčový slova v tom rozbuku, a to tam samozřejmě taky jsou nějaký elementy, tak se tam vložit třeba i ty klíčový slova. No, takže jde generovat i takovýhle jako kvalitnější PDF dokumenty z pohledu toho samotný. Takže to je princip těch úprav. Naimportovat standardní styly a pak tam pomocí parametrů změnit to, jak se chovají. Výstup do hotového se upravuje podobně, to já bych teď přeskočil.
naznačil, pokud chcete dělat nějaký změny, které nepostihují ty parametry, tak pak se to dělá tak, že si do toho vašeho stylu Supravama nakopírujete tu původní šablonu XSLT a prostě ten kód trošku předěláte, tak aby na tom místu pogeneroval to, co vy potřebujete. Na konci si pak ukážeme, existuje k tomu na internetu výborná asi 500 stránková knížka, která popisuje jenom to, jak ty XSLT styly upravovat do zvukový. To si samozřejmě normálně nepotřebujete. Když vám stačí ten výstup z toho standardního LZ, případně změny pomocí parametrů, tak je to v pořádku, a když třeba chcete generovat opravdu nějaký jako trošku atypický výstup, zvláště tištěný, tak tam je potřeba trošku do toho sáhnout. A teď ještě máme pár minut posledních, tak já bych se zmínil o takových vlastnostech toho docbooku, který třeba ty jiný systémy pro tvorbu nějakých dokumentů třeba ne vždycky mají a jsou velmi užitečný. První, na co se podíváme, je profilování. Nepodíváme se na to z toho důvodu, že jsem to do těch stylů naimplementoval já, ale z toho důvodu, že to je přece jenom v praxi poměrně užitečný. Co to profilování umožňuje? To profilování vám umožňuje vytvářet v podstatě, dá se říct, podmíněné dokumenty. Taková typická situace, že dneska ty uživatelé si vyskakují, každý má jiný operační systém, takže když píšete aplikace, tak většinou dneska už ty aplikace píšete tak, aby běžely na těch více systémech, třeba na Windows a na Unixu. A potřebujete k tomu napsat samozřejmě nějakou uživatelskou příručku. A ty programy v podstatě z 90% stejné, takže i ta příručka je stejná. Že jediný, co se liší, jsou třeba nějaké informace o konfiguraci toho vašeho softwaru, o jeho instalaci, protože to jsou věci, které jsou hodně navázané na ten systém. A co vy můžete udělat? Buď máte jeden manuál, kde máte ty obecní části, plus je tam povídání o tom, jak to funguje na Windows a na Unixu, ale popravdě řečeno, tady to je trošku špatný přístup pro ty uživatele, protože ty uživatelé Windows budou trošku zděšený z těch kapitol o tom, jak to funguje v Linuxu. A zase některý ty fundamentální příznivci Linuxu, že jo, jako si tam vytrhají ty stránky od těch Windows, jo. Takže lepší by bylo mít ty dokumenty dva, jeden pro ty Windowsový uživatelé, druhý pro ty Unixový, aby se jako nedráždili. Nicméně připravovat ty celý dokumenty jako dva separátní, když mají 90% obsahu třeba stejného, je dost nepohodlný. No a tady to profilování vám umožňuje to, že vy to uložíte z pohledu XML do zvuku do jednoho dokumentu, ale vlastně si tam označíte, který části dokumentu, ať jsou to kapitole nebo odstavce, můžete to vlastně na libovolné úrovni označit, který jsou určený třeba pro ty Windows a který pro ty Unix. Dělá se to pomocí atributů, takže třeba tam je takhle atribut OS do zvuku, kde můžete si tam uložit jakoukoliv hodnotu, takže si třeba řeknete, že nějaký odstavec je určený pro Windows a nějaký zase pro Unix. A když pak ten dokument zpracováváte, tak použijete speciální variantu stylu. Takže místo třeba toho stylu chunk XSL, který to sekal do mých stránek, tak použijete styl, který se jmenuje profile chunk. Vlastně všechny ty styly tam mají dvě varianty, to normální a pak to, která umí udělat to profilování. A pak jako parametrní transformace vlastně přidáte podmínku, která vám provede jaksi odfiltrování toho dokumentu. Takže já třeba teď řeknu, pracuje ten dokument XML, ale vybere jenom ty části, co jsou určený pro Windows, nebo jsou obecný, jo, nemají to určený pro jaký operační systém, jsou určený. A to zpracování dokumentu pak vlastně interně probíhá ve dvou fázích. V první části se dají pryč všechny elementy, které jsou určený pro jakýkoliv jiný platformy, než je ta Windows, a v druhé části se provede klasické zpracování těma stylama, třeba převod do toho HTML. Takže takhle jde generovat podmíněné dokumenty, s tím, že to má, je to poměrně flexibilní, takže vy můžete profilovat asi přes 8 atributů najednou. Je tam operační systém, hardwareová architektura, úroveň znalosti uživatele a pak je tam ještě bezpečnost, jo, security. A pak jsou tam asi 3 atributy, které si můžete používat na co chcete, jo, zároveň mít nějakou obecnou podmínku. S tím, že ještě můžete mít u každého vlastně toho atributu, přes který provádíte profilování, uvedených víc hodnot. Jak v tom dokumentu, tak pak před tím podmínce, která vlastně ten dokument zpracovává. No, můžete si třeba jeden odstavec označit, takže je určený pro Windows, Macintosh a iPad, a pak když ten dokument třeba formátujete, tak říct, že chcete vybrat ten dokument, který je určený pro Macintosh a iPad dohromady. Pokud to má smysl, to samozřejmě. Takže to je to takhle. Podporuju a je to pro vás vlastně celá transparentní. No a ještě si tu ukážeme takovou věc, která mě napadla asi před měsícem, jak to profilování trošku zneužít, ale velmi efektním způsobem. My jsme si říkali,
že síla toho Ducbooku je v tom, že vy můžete uvnitř toho odstavce ty kusy textu označit nějakýma těma semantickýma značkama, že něco je třeba jméno souboru, jméno funkce, mailová adresa, a pak, že třeba z toho jde automaticky generovat rejstříky. Tady to konec konců jsem říkal na každý jiný přednášce o Ducbooku, píšu o tom ve všech těch článkách o Ducbooku, ve všech knížkách, ale vlastně v žádný knížce doteď nebylo napsaný, jak to nějak jako jednoduše implementovat. No a vlastně jde to implementovat velmi jednoduše. Já třeba teď ukážu, nebo to, co tady máme na tom slajdu, je, jak automaticky udělá to, že všechno, co bude obalený elementem filename, se objeví v rejstříku jako nějaká jeho položka. V podstatě využívá se toho, že ty styly, které provádí profilování, ten dokument nejdřív odfiltrujou podle těch podmínek a pak ho zpracovávají. A to odfiltrování je interně implementované v těch projektů, už je právě pro ty pokročilé uživatele Ducbooku, jo. Tak interně to je implementovaný, takže to vlastně všechny elementy a atributy z Ducbooku kopíruje. A jenom ty atributy, nebo ty elementy, u kterých v těch atributech se pozná, že se nemají na výstup kopírovat, tak ty se nekopírují. A vzhledem k tomu, že málo kdy máte ty podmínky na těch semantických elementech, jako je jméno souboru, nebo název funkce, většinou tu podmíněné máte na úrovni nějakých kapitol, sekcí, maximálního odstavců, tak my, když tam předáme speciální šablonu, která místo toho, aby ten element jenom skopírovala, tak ho skopíruje a navíc tam předá rejstříkový heslo, tak se automaticky ty elementy, kterými chceme dostanout do rejstříku. Takže třeba tady je ukázaný, jak jednoduchou úpravou těch stylů udělat to, aby všechny názvy souborů šly do rejstříku. Já si udělám nový styl, který naimportuje ten styl, který dělá profilování. To je důležité, musí to být ten profilovací styl. A pak si tady předefinuju šablonu, která vlastně během toho profilování kopíruje element filename na to filename po tom profilování, pro vyhodnocení těch filtrů. Takže tam musí být to v tom režimu profile definovaný, jo, to je důležitý. A co já udělám? Že taky se od té trochu znáte, takže já skopíruju ten element filename bez změny, že jo. On v tom výstupu se má objevit. Ale navíc za ten element filename takhle degeneruje element indexterm, kterým v tom Ducbooku se označují rejstříkový heslo. Byste jinak museli dělat ručně. Takže já říkám, že během toho zpracování se ten dokument jakoby dočasně přetvoří do podoby, kde každý jméno souboru hned za něj vloží to, že se má vložit do rejstříku a že to jméno souboru se má vložit jako primární rejstříkový heslo, a tady, že jo, tady XSL value of, tak to víte, že vám do toho dokumentu vloží obsah, které toho expá výrazu, což je aktuální element, to znamená jméno toho souboru. A když tady tím stylem já zpracuju ten rejstříkový dokument, tak všechny jména souboru budou teď v rejstříku. Takže abyste si to ukázali prakticky, tak já tady mám tady ten styl připravený, jmenuje se takhle HTML index. Ten styl generuje jednu velkou HTML stránku a právě všechny soubory to dá do rejstříku a ještě všechny elementy HTML tag, které obalují nějaký HTML elementy. Já si takhle s tím Saxon, řekl si, že třeba ve souboru XHTML to má využit, XHTML to má uložit ten výstup, musí ten soubor takhle XML, takhle mám knížku a použiju ten styl HTML index XSL. Ano. Co jde normálně. No a musel by se to ručně zapisovat do toho dokumentu. To by nefungovalo, kdyby se nepoužili ty profilovací styly, protože ty profilovací styly vlastně, oni nějak fungují interně. Člověk má nějaký ten Ducbookový dokument, a když je to profilování, tak se na začátku z toho udělá ten strom toho XML dokumentu, kde jsou všechny ty uzly. Tady je třeba ten uzel, já nevím, pro ty Windows. A pak se na to spustí interně během té transformace vlastně filtr, který třeba některý ty uzly vynechá, ale ostatní kopíruje. Takže je tam vlastně šablona, která jenom většinu těch uzlů normálně kopíruje, akorát ty, kde jsou nějaké podmínky, to občas odfiltruje. Takže z toho vznikne vlastně nový dokument, kde třeba nějaký ty uzly chybějí. A na ten dokument se pak pustí ty standardní styly, jo, který to převedou třeba do toho HTML. A tady ta část transformace, která provádí to filtrování, tak tady v tom případě se rozšíří o to, že když třeba tady je uzel nějaký filename, tak se v tom výstupu tady nechá to filename, ale ještě se tam za to třeba připojí ten nový uzel pro ten index term. Takže to je ekvivalentní tomu, kdyby ten uživatel tady do toho vstupního dokumentu za každý jméno souboru ručně napsal to index term, což je samozřejmě hrozná pakárna. Jakoby dočasně řekl, že třeba za filename je ještě jako, že to je rejstříkový pojem a to se pak tím pádem tady pak uloží do té
generované podoby. Takže to je spíš takový nečestný trik, ale docela takový elegantní. No, takže když se podíváme, co to vygenerovalo, tady na tom jsou to pítka, na tom malo, na ten jeho rejstřík na konci, tak tady právě bude vidět, třeba, třeba tam někde jsem měl v dokumentu tady to označený jako tím elementem file name. A samozřejmě tady tím, že takový umělý příklad, jako zrovna nejsou věci, se umělý do rýč. Ale obecně, všechny třeba názvy elementů, co jsem tam měl, jsou tady takhle větší, protože element a nějaký apply template. To všechno v tom rejstříku předtím nebylo, a tím, že jsem tam přidal pár řádek do toho XSL testu, se tam automaticky zařadilo. Tady mám třeba vyjmenovaný všechny atributy. No, protože já jsem si řekl, že jakmile se narazí na nějaký atribut, mixovaného dokumentu. Jakmile se třeba narazí na atribut, jakože v tom dokumentu je napsáno, že nějaký kus textu se má chápat jako atribut, takže si z toho udělá rejstříkový jeslo, kde ten primární pojem je atribut, třeba sekundární je název toho atributu. No, takže takhle se tam vlastně dočasně na chvilku doplním, čeho se má dělat rejstříkový jesla, a ty se pak objeví v tom místě. Byla perlička, protože to zvuk zná, jak chtějí jako tady na té přednášce, aby se vyzvěděli něco trošku pokročilejšího. No a protože čas už se naplnil, tady za 10 minut bude další přednáška, takže já v podstatě jenom tady upozorním na ten předposlední slide. Tady jsou odkazy na nějaký diskuzní skupiny, kde byste si ten dotkut začali používat a měli jste nějaký problémy. Tak existuje jedna česká diskuzní skupina, jedna mezinárodní, tam můžete posílat své dotazy. Pokud byste v těch stylech narazili na nějakou chybu, tak tady vlastně máte odkaz na SourceForge projekt, kde můžete ty chyby hlásit. A jinak, co se týče nějakých zdrojů, ze kterých se ten dotbook učit, tak v podstatě, co bych vám doporučil na nějaký jako úvodní seznámení, tak tady ten předposlední odkaz, to je vlastně na mých stránkách takový asi 70-stránkový povídání o tom dotbooku. Se toho dozvíte, že ho trošku víc než tady na té úvodní přednášce. A potom, co byste určitě neměli vynechat, je tady ten poslední odkaz. Ta knížka Notebook XSL The Complete Guide. Pokud budete jako s tím notebookem pracovat hodně, tak určitě v určitý fázi se dostanete k tomu, že budete si chtít upravit výstup z těch standardních stylů. Takže tam je popsaný, jak to udělat velmi, velmi dopodrobna. Jinak já tam teď vrátím ten úvodní slide, protože na něm Na něm je vlastně adresa tady táto kosek CZ/XML/Mune2004, kde ty slidy jsou už tuhle chvíli, jo. Takže pokud byste si chtěli k něčemu vrátit, co jsem to promítal, tak tam máte, můžu to získat, no a teď bych asi, ještě asi 5 minut, co asi můžeme tady ještě být, ne? Takže jestli máte nějaký dotazy, tak hlásili se 3 lidi, jo. Tak si pak dojděte pro nálepky, jo. Já je pak rozdám potom. Začnem třeba tady od Petra. Jasně, no, jednak přímo ty dotzbookový styly podporují tu věc, která není úplně tak jako pokročila jako BibTeX, ale možná by to pro nějaké potřeby stačilo, že vlastně člověk může mít v separátním XML dokumentu dotzbookovým spoustu prostě citací literatury. A vlastně ty styly umějí udělat to, že když ten dokument zpracovává, tak zjistí, jaký zdroje člověk cituje. A tady z toho vlastně externí bibliografického souboru vytáhne do toho seznamu literatury jenom ty prameny, které člověk citoval. Takže tady ta možnost je přímo v těch stylech a jinak existují pak 2 separátní programy. Já teď si nespomenu, jak se jmenuje, ale když tak na těch wiki stránkách dotzbooku na ně jsou odkazy, kde to je vlastně úplně vyloženě citační databáze a umí to generovat výstup jak do techu, tak do dotzbooku, tak do dalších formátů. A člověk se tam může i nastavit, jaký citační to má styl použít, protože třeba různý časopisy vyžadují, aby to bylo trošku jinak formátované ty studie, tak literatura, to už je pak tak flexibilní jako ten BibTeX. No a není už to přímo v těch standardních studiích, je to nějaký jako 3. program, který do toho se musí zapasovat. Takže tam ještě byly 2 dotazy, tak třeba tam. Ne, takhle to nefunguje. Takhle by to sice čistě teoreticky mohlo fungovat, ale funguje to tak, že se přímo vyrobí latexový zdroj, kde jsou takový ty elementy, nějaký to document class, nějaký chapter, section. Přímo z
ty formátovací objekty a jsou napsané v techu a ty formátovací objekty zalomí do toho PDF. To je program PassiveTech, to je vlastně implementace procesoru formátovacích objektů, něco jako třeba XEP nebo FOP, ale je to naimplementovaný přímo v techu. Jestli vás to když tak zajímá, tak já na mých stránkách mám vlastně články, které vyšly loni ve zpravodaji CS tagu, kde právě jsou popsané tady ty nastavby nad techem, který umí ty XML dokumenty formátovat, takže tam se můžete dozvědět nějaké podrobnosti. No, ale už dostanete jenom jednu nálepku, jo? Už je vyčerpané. Určitě, protože on ten LaTeX, i když to jako... Tak zrovna ta matematika, to bych řekl, že je úplně jiný problém. Jo? Vy do toho rozbuku můžete ty rovnice buď psát tou techovou syntaxí, nebo v MathML, nebo nějakou jakoukoliv jinou, ale jediný problém, co pak máte, najít nějaký software, který to umí zalomit, ty rovnice, nebo nějak jako sformátovat. Takže to jde. Ale k tomu vašemu dotazu, v tom rozbuku vy byste neměl jako tam moc skládat ty elementy, ty LaTeXový, které jsou čistě prezentační, že tam prostě se řeknete natvrdo tady vlož, já nevím, 2 cm mezeru, protože vám to tam přijde. Takže tím, že vy to konvertujete do různých formátů těma různýma stylama, tak pokaždý to je trošku jiný. Takže jako ten rozbuk, které to neumožňuje, nicméně je tam možnost, když třeba ten výstup do techu tam chcete ručně obrobit, tak využít instrukce pro zpracování, což jsou XML vlastně data, které nejsou součástí toho strumu elementů, a můžete si ty styly upravit tak, aby tady ten vlastně kus třeba klidně LaTeXového kódu zpropagoval do toho LaTeXového výstupu. No, takže to jako udělat jde, je to takový jako trochu heknutí toho, ale jako ono, když tam občas potřebujete naprdo zalomit někde stránku, tak toho jinak neuděláte než takové. Jde to, ale není to jako standardní. No, musíte si jako odnaučit na to, že byste přímo do toho rozbukového dokumentu jako se tam vyjadřoval takový to, že teď to bude červeně a teď tady bude 3 cm mezera. To je dobrý ten dokument psát obecně a na úrovni těch stylů jako tady to všechno namapovat. No, nebo si třeba můžete udělat, že když budete mít někde na nějakém elementu nějaký atribut, tak ty styly třeba ten element trošku jinak zformátujete. A někde tam byl třetí dotaz, třetí nálepka. Jo, tak možná vy, no. Jo, to jste vy, tak já ty nálepky rozdám takhle hned, tak to rozepnu, ať pak se nehlásí někdo jiný. Takže tady jedna, druhá, ptejte se. No. Jasně, no, to je jedna jediná výjimka, to jsou vlastně šablony, které popisují, jak vypadají titulní strany, jestli se nepletu. A protože ty titulní strany tam můžou obsahovat spoustu podelementů a editovat to na úrovni toho XSL, té kódu, by to bylo hrozně šílený. No, když se podíváte, tak ty šablony v XML, takový jakoby metašablony toho, tak ty mají asi 30 kilo a ten XSL, té kód má asi 200 kilo. Takže z toho důvodu, aby to bylo trošku úspornější, to tam takhle nepřímí. Tak jako není to špatně, problém je v tom, že když třeba pak, já nevím, chcete upgradeovat na novou verzi stylu, tak tam to může být udělaný interně trošku jinak, takže vám to může přestat fungovat. Ale tady ta změna tam za tu historii těch stylů asi 4 nebo 5 letů byla dvakrát, jo, takže to není tak často. A většina těch úprav je jako z mýho pohledu jednodušší na úrovni té šablony, jo, ale tak je možný, že když člověk... Zrovna tady to ne. To se ale dá upravit na úrovni těch stylů. Takže jste to dělal dobře. Tak, nějaký další dotaz, už teda bez nálepky. Jsem těm prvním ty nálepky dávat neměl třeba, když někdy se ptal. Tak dáme ještě jeden dotaz. Tak jako jde o to, jestli česky nebo anglicky, jo? Tak já tomu říkám docbook, protože to čte docbook, ale to doc se má číst jako kachné, jo? Takže Američani to čtou jako zhruba stylem jako duckbook. No. Jako kachní kniha, jo?
velmi podobně. Takže já si myslím, že to není jako tak důležitý, jo. Buď duckbook nebo dustbook, jo. Takže já vám děkuju za pozornost. Když tak, jestli někdo ještě máte dotazy, tak mě třeba můžete pak odkytnout tam na chodbě, aby jsme to neblokovali pro další přednášku tady, anebo můžete poslat dotazy do těch e-mailových konferencí, já je taky čtu a doufám, že to pro vás bylo aspoň trošku přínosný, až